Krásné, hezké odpoledne všem vám, co jste přišli na dnešní mírové shromáždění za vystoupení České republiky z NATO. Ahoj! Hezké odpoledne také všem hostům, které přijali pozvání. Poděkování patří všem zástupcům alternativních médií, jmenovitě Petru Burešovi, Raptor TV a i zástupci Parlamentních listů, kteří naše poselství budou šířit dále i v mediálním prostoru. Samozřejmě poděkování patří i všem, kteří technicky zabezpečili naši akci. Hezké odpoledne vám všem, kteří jsou účastí. Jste přišli dát najevo, že vám není lhostejné, kam tato vláda vede naši zemi a naše občany. Že si stále zřetelněji uvědomujete možnost přenesení více než 2 let trvajícího válečného konfliktu na Ukrajině do rozměru nejen evropského, ale i světového, včetně nejčernějšího scénáře jaderné války a vyhlazení lidstva. 4.4.2024 není datum náhodný. Datum dnešního setkání bylo vybráno symbolicky. Stejně tak, jako symbolický den vybrala vláda, ale i náš současný prezident, který dnes, když si připomínáme 85 let od vyhlášení protektorátu Čechy a Morava, období tvořící jednu z nejtemnějších kapitol české historie, nestoudným činem v podobě odvezení na korunovačního kříže do německých Drážďan a tak vyvolal oprávněnou vlnu pobouření našich občanů. Scházíme se v den, kdy přesně před 75 roky byla založena vojenská organizace Severoatlantický pakt NATO, který ačkoliv se o sobě prohlašuje, že je obranným paktem, nikdy jim nebyl a opak je pravdou. Byl to právě vojenský pakt NATO, který po pádu železné opony v Evropě ukázal své imperialistické choutky a dne 24. března 1999 bylo zahájeno bombardování Jugoslávie, kdy NATO poprvé ve své historii zaútočilo na suverénní stát bez souhlasu Rady bezpečnosti OSN. Podle údajů NATO zde bylo svrženo 28 000 bomb, včetně kazetových bomb, a bylo také použito značného množství munice obsahující ochuzený uran. Scházíme se v době, kdy jsme si nedávno, 12. března, připomněli 25 let od vstupu České republiky do NATO a jak jinak, než bez referenda a bez jakéhokoliv otázání na veřejné mínění těch lidí, kteří v naší zemi žijí. Věřím, že dnešní setkání, jehož součástí bude také přijetí výzvy účastníků 4.4.2024 v Klatovech za vystoupení České republiky z NATO a její zaslání premiérovi a vládě České republiky přispěje k další aktivizaci mírového hnutí jak u nás, tak i ve světě. Předpokladem pro mírový svět je rozpuštění vojenské aliance NATO a napodobit tak krok států tehdejší Varšavské smlouvy, jež byla rozpuštěna v roce 1991. Vážení přátelé, dovolte, abych uvedl našeho prvního hosta. Tím je europoslanec, generál armády České republiky v záloze a bývalý velitel klatovské posádky, pan Hynek Blaško. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám popřál krásný, byť trochu deštivý den. A rád bych vás pozdravil jménem Aliance za nezávislost České republiky a ne EURu. Jejichž kandidátky jsem lídrem. A dovolte mi tedy pár slov, co tady můj předřečník říkal. Já v současné době se nemůžu smířit s tím, aby někdo vyvolával válečnou hysterii, která by měla vyústit v to, že vlastně, když se tady člověk rozhlédne, je tady kus historie a ve své podstatě toto všechno zanikne. Nebudeme mít ani následovníků, ani nikoho dalšího. Protože jakmile dojde k tomu, že
se použijí zbraně hromadného ničení, znamená to konec světa. Přeživší budou závidět těm, kteří odešli. Co se týče našeho členství v NATO, bylo několik událostí, kterých se naše armáda zúčastnila. První byla ve své podstatě válka v Iráku, kde jsme posílali kontingent chemiků, kteří měli potvrdit nebo vyvrátit svým způsobem, že jsou tam chemické zbraně. Nic takového se nepotvrdilo. Druhá věc, Afghánistán. Naprosto ostudná záležitost, kdy během 2 dnů v podstatě NATO vyklidilo pozice. Nechalo tam všechno, co tam mělo, a byli rádi, že odsaď odešli. Já bych jenom chtěl slyšet ty maminky těch kluků, kteří tam padli. Proč? Jako kdo nepřišel o svého syna, ten nikdy nepochopí, jaká je to strašlivá tragédie, a člověk si to nese celý život sebou. Myslím si, že a je hezké, že se bude posílat vládě petice, ale jak jste mohli pochopit všichni, oni si z toho nic nedělají. Byly obrovské demonstrace v Praze, některých jsem se zúčastnil. Nic, naprostá nula. Občan pro ně není nikdo. My je prostě nezajímáme. Zajímáme je jenom potud, pokud z nás mají ždímat daně. Poplatky za všechno to, co činíme, jo, a tak dále. Takže obávám se, že samozřejmě to bude bez reakce. Ono totiž je velmi složité z těch dvou organizací, jak z NATO, tak z Evropské unie odejít. Ale kdo nic nedělá, nic neskazí. Je potřeba samozřejmě ukázat, že my s některými věcmi nesouhlasíme. Jediná dobrá věc je, že v tom NATO je právo veta. Když jeden stát řekne, že ne, tak ty ostatní to musí respektovat a k tomu aktu nedojde. Což samozřejmě v Evropské unii není možné, protože jak náš milovaný pan prezident pléduje za to, aby právo veta bylo zrušeno, aby se věci řešily kvalifikovanou většinou. Je to konec naší státnosti. Konec naší státnosti je i přijetí eura. To je prostě něco, nevím, já osobně prostě jsem proti tomu. A ta aliance, která chce do těch parlamentních voleb teďka, chceme připravit prostě podmínky pro to, aby Česká republika byla tou Českou republikou, kterou chceme, aby byla. A doufám, že se nám to podaří. Chtěl bych vám poděkovat, že jste se tady sešli, že máte o takovéto věci zájem, ale bohužel je nás strašně málo. Strašně málo. My bychom potřebovali, aby nás bylo 1000x víc. Aby jsme ukázali, že skutečně jak to myslíme. Takže tím bych chtěl skončit a chtěl bych vám popřát, abyste se nenechali zvyklat, abyste i v tom nebetyčném čurbesu, který tady v té republice vládne, abyste si zachovali zdravý rozum. Děkuji. Pan europoslanec Jinak Blaško, díky.
Nyní mi dovolte přivítat mluvčí občanské iniciativy Nezákladnám, paní Evu Novotnou. Paní Novotná je také členkou mnoha mírových petic, jako je tomu v případě i zatím poslední petice, a sice petice proti výstavbě logistického centra armády České republiky pro potřeby armád členských států NATO v Líních u Plzně, kterou máte možnost zde podepsat. Chci ještě vyzvat, je tam mnoho dalších petic od různých jiných subjektů a potom ještě tam jsou placky a další věci, které si můžete za nějaký malý příspěvek koupit a výtěžek půjde na útulek. Nyní vystoupí Eva Novotná a po vystoupení Evy Novotné si vyslechneme zdravici profesora Petra Staňka, určenou účastníkům dnešního shromáždění. Dne 12.3. Den 12.3. pardon, by měl být zapsán v kalendáři černým písmem. Občané by měli chodit ve smutku a na budovách by měli viset černé prapory. To byl den, kterým nás vstoupili do NATO. Někteří ten den oslavují, jako ti na Pražském hradě, a rozdávají nejvyšší státní vyznamenání. Za co? Za co, se ptám? Nejspíš to bude ten dvojí válečný metr. Prezident Putin je považován za válečného zločince, ale americký prezident George Bush ani další z řady prezidentů té země, například Bill Clinton, nikoliv. O rozšiřování NATO směrem na východ bylo napsáno i řečeno mnohé. Stačí si spočítat a pohledem do mapy zjistit, jaká je skutečnost. Kdože je tady tou válečnou hrozbou? Doporučuji si přečíst článek oblíbeného europoslance pana doktora Ivana Davida, z něhož si dovolím citovat. Tento vývoj a fakta, která si může každý snadno ověřit, ukazují, že vyprávění o nevyprovokovatelné ruské útočné válce je nestoudná válečná lež. Dokud se toho budou USA a jejich evropští spojenci držet, nebude mír, protože všechny tyto lži odporují spravedlivému zvážení ruských bezpečnostních zájmů. Pokud je historie americké války na Ukrajině proti Rusku příliš komplikovaná, měli byste si uvědomit prostý fakt. Na hranicích USA nejsou žádné ruské jednotky, ale na ruských hranicích americké jednotky jsou. Na otázku, kdo je agresor, by pak bylo mnohem snazší odpovědět. Potud citát pana europoslance. Bez vydatné pomoci médií nelze rozpoutat válečné konflikty, zabíjení ani vraždy. Bez politiků nelze tyto zločiny a vraždy realizovat. Někteří to označují za udržení či přímo nastolení demokracie. Znevážit parlamentní systém, udělat z něho cár papíru, stejně jako udělat z ústavy České republiky kus přímo toaletního papíru, nemůže prodavač ani řidič autobusu, nebo kterýkoliv občan státu, který nesedí v lavici poslanecké sněmovny. 24.3.99, to je 12 dní od vstupu České republiky do NATO, nastalo s naším souhlasem bombardování Jugoslávie. Operace Spojenecká síla. OSN k tomu nevydala mandát, nesouhlasila s bombardováním. Jednání NATO bylo válečným zločinem. Půjčila jsem si čísla z článku Štěpána Kotrby. Materiální škody způsobené před čtvrt stoletím v Jugoslávii přesahly 100 miliard dolarů. Na Jugoslávii bylo vypáleno přes 3 tisíce řízených střel. Na území bylo svrženo 80 tisíc leteckých bomb. Celkem bylo na Jugoslávii schozeno přes 15 tun ochuzeného uranu a poté se země stala lídrem rakovinových onemocnění v Evropě.
Při útocích a bombových útocích v Jugoslávii zemřelo až 4 tisíce lidí. Zraněno bylo 12 tisíc. 2/3 všech obětí byly civilisté. Za prvních 10 let po operaci NATO zemřelo na území bývalé Jugoslávie na rakovinu 10 až 18 tisíc lidí. Konec citace. Je nespochybnitelné, že NATO spáchalo válečný zločin s naší účastí. Nebylo by konečně na čase vystoupit z té zločinecké organizace? Oběti v Jugoslávii jsou jen zlomkem dalších obětí spáchaných organizací, která není ani omylem mírová. Pro NATO je nejdůležitější výroba a obchod se zbraněmi a municí. A jaderné zbraně nejsou tou největší hrozbou. Připomínám biolaboratoře. Raději nedomýšlet možnosti. Zákaz biologických zbraní? Nenechte se vysmát. Viděli jste záběry ze španělského sálu u příležitosti oslav NATO 12.3.? Kdo svojí přítomností toleruje válečné zločiny spáchané tímto uskupením? Znáte otázky, které v sále ten den při oslavě NATO byly položeny? Zástupcům politických stran, jejich členové, občany České republiky zastupují, tedy měli by zastupovat v poslanecké sněmovně. Jak poslanci ANO, SPD, TOP 09, STAN, Pirátů, ODS a KDU-ČSL hlasovali, tak já vám to připomenu. Otázka číslo 1. Posílilo rozšíření NATO v 90. letech bezpečnost České republiky? Všichni hlasovali ano. Otázka číslo 2. Má Česká republika zůstat členem Aliance do budoucna? SPD se zdrželo, ostatní hlasovali ano. Otázka číslo 3. Jste proto, aby Česká republika stabilně vydávala 2% svého HDP na obranu? Já nevím, čemu říkají obrana. SPD se zdrželo, ostatní hlasovali ano. Otázka číslo 4. Jste pro pokračování vojenské pomoci Ukrajině Českou republikou? SPD proti, ostatní ano. A poslední otázka číslo 5. Jste stoupenci toho, aby se jednalo, ne Ukrajina stala členem NATO? ANO se zdrželo, SPD proti a pětikoalice hlasovala ano. Tak si to pamatujte do příštích voleb. Víte, jak si NATO připomene začátek druhé světové války 1.9. nebo akci Barbarossa 22.6. a konec druhé světové války 8.9. na našem území? Tak pozor, bude to cvičení Immediate Response do 2100 příslušníků USA, 400 kusů pozemní techniky, 15 kusů letecké techniky, duben až červen. Cvičení Ghost Hunters, lovci duchů, do 80 příslušníků ozbrojených sil Slovenska, 10 kusů pozemní techniky 25. května až 7. června. Cvičení Coronet Mask do 500 příslušníků ozbrojených sil NATO, 120 kusů pozemní techniky červen. Cvičení Strike Ample 1200 vojáků partnerských zemí, 100 kusů pozemní i letecké techniky srpen až září. Tak my požádáme SPD a ANO, aby 40 poslanců vyvolalo mimořádnou schůzi s následujícím bodem programu. Na základě neplnění článku 1 Severoatlantické smlouvy a zločinů spáchaných touto organizací, kdy tato prokazatelně směřuje k vyvolání a vyprovokování světového konfliktu, od Severoatlantické smlouvy odstupujeme. Přijme naší výzvu SPD? Je třeba podpisu 40 poslanců. SPD jich má 20. Seženou u ANO ty zbývající podpisy
Ano, má 71 poslanců, z toho 21 žen. Nevím, jestli všechny slyšeli tu píseň Své syny vám nedáme. 20 podpisů se ženou? Uvidíme. Podle paragrafu 51 zákona 90-95 jednacího řádu poslanecké sněmovny o svolání schůzí sněmovny, bod 2. Schůzi sněmovny svolává její předseda, stanoví-li tak zákon nebo na základě usnesení sněmovny. Bod 4. Požádá-li o svolání schůze sněmovny aspoň 1/5 všech poslanců, svolá předseda schůzi nejpozději do 10 dnů od doručení žádosti. Žádost musí být podána písemně a musí obsahovat návrh pořadu jednání. Tak to jsme jim usnadnili. A skončím opět z článku Ivana Davida. Pokud budeme pokračovat v hledání pravdy, pokud budeme odhalovat lži a válečnou propagandu a zůstaneme pravdě věrni, budeme mít šanci nalézt mír. Pokud se lži stanou pravdou, nebude míru na světě. Děkuji vám. Dalším hostem je pan Pavel Matějka, aktivista a především český učitel, kterého jsme měli možnost přivítat v Klatovech na jednom z mírových setkání v loňském roce. Poté si opět pustíme zvukový záznam, tentokrát z literární dílny Prozaičky, signatářky Charty 77 a novinářky Lenky Procházkové s názvem Evropa ztratila paměť. Pan Pavel Matějka. Lidi, je to hezký pohled na vás. Ale řekněte mi, kdo mě nezná, nebo koho já neznám. Proč tady nejsou lidi, kterým leží tato republika na srdci tak, jako mě, jako nám zde přítomným? Ta lhostejnost. Víte, když se ohlédnu zpátky, já jsem nedělal nikdy marné věci, ale teď poslední dobou o sobě začínám pochybovat. Zdraví mě sice žáci, bývalí, kteří si mě váží, zdraví mě občané, kteří mě znají, ale kde je ten zbytek? Ta lhostejnost národa mě ubíjí. Tady dnešní den je o NATO. Víte, já si myslím, že tady v tom, a řeknu to s plnou zodpovědností, protože jsem zvyklý nazývat věci správnými a pravými jmény. Tady ten nástup, plíživý nástup a dneska už otevřený fašismu, se musí zastavit. Ale kdo to má zastavit, když ne národ? Zatím mám ještě dost sil, blíží se mi 70. Ale bojím se, že tady se spoléhá na to, že my, kteří máme to srovnání a pamatujeme si, že vychcípeme, co se z nás stalo, odpadkovej koš Evropy, jíme druhořadé potraviny. Proč tady nechceme návrat k československým státním potravinářským normám před rokem 89? Podívejte se na školství. V tomhle už jsme tu Ameriku předhonili. Všichni se odhání, že mají high school, středoškolské vzdělání. Ale na jaké úrovni? Na úrovni vědomostí 8. až 9. tříd před rokem 89. Je to cílené a je to dehonestace, likvidace Čechů, Moravanů, Slezanů, slovanských národů jako takových. A my k tomu přihlížíme. Já ne.
ale mrzí mě, že ostatní jako kdyby neměli ten pud sebezáchovy, jako kdyby necítili to, co se tady děje. Od roku 2014 mám nafocený, jak se hajluje na Staroměstském náměstí, prochází se průvody bandery. Lidi, pokud se spoléháte, že soud, policie anebo vláda této, to není naše vláda. To je vláda těch zaprodanců Evropské unie, nového světového řádu. Občan České republiky, Moravan Slezan, je až na posledním místě. Na prvním místě, tak jako jsem říkal, na národní třídě panu Rakušanovi. Když v roce 2014-15 Doněcko, Luhansko, umírali tam děti, těhotné ženy, 16 tisíc mrtvých. Teď se z každého Ukrajince můžete posrat. Je mi líto každého zmařeného života. Ale nedělejte rozdíl mezi lidskýma životami. Je to jedna matka, jedno dítě a je mi jedno, z jakého státu je. Ale stali jsme se jenom loutkami tady toho fašistického režimu. Lidičky, já bych strašně rád věřil, nebo chci věřit, že ty vlastenci nebo ty guru sundají konečně ty drezy. Mluvím o tom 20 let. Poslechněte si má videa. Zahodějí ty svá ega, překročejí je a všichni si obléknou tričko se lvem na prsou. Je mi jedno, že každý se ohání, že je vlastenec. Já chci vidět výsledky. Já nechci, aby se ten koláč, přišli mi během tohoto týdne dvě nabídky, pane Matějka, zakládáme nové sdružení, novou stranu. Já říkám, děláte si legraci. Ten koláč už je takhle malej. Ještě ho tříštíte. Nikdo nepochopil, že jedině v jednotě je síla. Každý chce být náčelník, ale nikdo nechce být indián. Nevím, jak už to mám říct. Jinak, podívejte se, plíživou salámovou metodou nás dostali tam, kam nás chtěli dostat. Zrušení základní vojenské služby. Podívejte se na dneska na mládež. Jaký má fyzický fond? Vědomosti. Ale to jim nezazlívám. Neobvinuju mládež. Obvinuju média a kantory. Média, která už nejsou ani černobílá, jsou jenom černá. Vysílají, jsou to prostituti. Nevysílají pravdu. Vysílají jenom to, co mají zadaný, aby vysílali. Nezlobte se na mě, mohl bych mluvit strašně dlouho. Kdo mě znáte, asi to dělám dobře. Jinak by mě asi Facebook teď neohodnotil na omezením účtu na 10 let. 3650 dní blokace pro pana Matějku. A já, to je pro mě to největší ocenění. Děkuju vám a mějte se hezky. Ale nebuďte jeden sám za sebe, všichni za jednoho. Přátelé, snad to nevezmete jako zbabělost, že jsem si vypůjčil deštník, abych tady vydržel pár minut. Já bych se nezlobil na ty, co tu nejsou. Někteří se bojí, mají různé jiné důvody. Já bych to otočil, přátelé. Troufla by si dnešní moc uspořádat referendum o tom, zda nás smí hnát do války? Jak by dopadlo takové referendum? Kdyby si to troufala udělat, už by to dávno udělala. Já si myslím, že poměr sil v této společnosti je úplně jiný, než to může vypadat podle účasti na tomto náměstí. Ale já začnu tématem, které tady Ríša, můj skvělý kamarád a stranický kolega, otevřel.
začíná se rodit pozoruhodná iniciativa. Ta nejpřirozenější ze všech možných. Iniciativa českých žen, které odmítají dát svoje děti, svoje muže, svoje bratry, svoje otce, chlapy prostě, na pospas do války. A já jsem rád, že tu bude předneseno několik minut vystoupení jedné ze aktivistek tohoto velice slibného seskupení. Prosím o slova Věry Kaňkové. Budete to hrát? Milé ženy, kdo jsem a proč si vůbec dovoluji k vám promlouvat? Tak tedy jmenuji se Věra Kaňková a žiji v Moravských Budějovicích. Jsem žena, ale také máma a babička. Žijí ve velkých obavách o osud dětí, vnuků a všech nejbližších. Ale mám strach i o ostatní lidi a nejenom ty ve svém okolí. Mám strach o osud celého našeho národa. Proč mluvím o strachu? Což pak vy, ženy, neslyšíte to víření bubnů? Ten alarm, s jakým nás ženou do války? Z jakého důvodu mají naši chlapci a muži přijímat povolávací rozkazy? Někdo nás snad napadl? Víte, bude mi zakrátko 70 let. Už jsem lecos zažila. Někdy bylo líp, někdy je zase hůř. Ale za největší bonus celého svého života považuji to, že jsem mohla žít v míru. Narodila jsem se krátce po válce. Tehdy ještě žilo hodně pamětníků i v naší rodině. A já jim naslouchala, co zažívali v koncentrácích. Jak strašné to bylo na frontě, proč se přidali k partyzánům. Četla jsem knihy s válečnou tématikou, sledovala filmy a plakala jsem, když jsem pochopila, čím si tenkrát ti lidé ve válečné vřavě, jakými hrůzami vlastně prošli. Každá žena, které není jedno, jestli budeme hnáni do masakru, měla ničím neomezenou příležitost se připojit. Začínají se hromadit i známé tváře z křehkého pohlaví. Lenka Procházková je jednou z nich. Brzy se dozvíte další zajímavá jména. My chlapi tomu budeme pomáhat, nebudeme do toho strkat nos. A všechno někdy poprvé platí i v jiném smyslu. To je ta agrese před 25 lety proti bratrské slovanské Jugoslávii, byla vůbec první válkou, které se naše země zúčastnila na straně agresora. To je hanba prostě neskutečná. A poprvé v našich dějinách se nás někdo pokouší nahnat do války s jadernou mocností. To tady ještě nikdy nebylo. A pokud někdo chce tvrdit opak, je sprostý lhář. Nikdy to nedokáže. Ani za válek nepoměrně větších, krvavějších, léta trvajících, nikdo z Prahy netvrdil, že chceme porazit jadernou velmoc a chceme s ní do války. To je absolutní hazardérství. A protože prší, já jsem vám toho chtěl říct víc, ale nesluší se, abych vás trápil déle. Já vám přečtu text výzvy, kterou možná odsouhlasíme společně. Není to moje osobní stanovisko, je to stanovisko kolektivní. NATO je tu rovných 75 let. Garantem míru nebylo už na startu. Vzešlo ze štábu studené války. Neštítili se žádných darebáctví.
70 jaderných hlavic mířilo jen na pražskou aglomeraci už na Prahu 50. let. To k nám se přes západní hranici pašoval teror. Vraždil i bezbrané civilisty. Na to se promenuje jako posel demokracie. Nám občanům však upřeli i právo hlasovat, zda opravdu stojíme o atlantický chomout. Hned na to nás nahnali mezi komplice náletu na Jugoslávii, první evropské války od roku 1945 a první agrese za české účasti. Z cizáckých masakrů, které následovaly, vraceli zinkové rakve i naše vojáky. Možná to zjednoduším, omlouvám se. Která z těch invazí nestala na hanebné lži? Která z nich dosáhla spravedlivého míru? Která z napadených zemí je na tom lépe dnes? Zmařeny byly statisíce životů. Kaskády humanitárních pohrom plní celé regiony. Migrační vlny otřásají i bezpečnosti Evropy. Teror, s nímž NATO slíbilo skoncovat, zažívá hvězdnou hodinu. Často ho dirigují sami liberální svatoušci. U Kábulu se nebojovalo za Prahu. Jen samé ztráty nám vynesly všechny atlantické masakry. Pro velmoci, které jim velí, jsme dobitým územím i my sami. A právě to jistí mocensky NATO. Rekordně omezená suverenita lahodí jen dvěma novotvarům. Kazi světu mukorit, co své zemi umí jen škodit, a privatizační galerce, které se nechce vracet na kradené. Armádní šarže se netají, že ubrání leda okres či okraj, a za měsíc už ani ten. Z civilní ochrany zbyly trosky. Většině z nás by neměla čím pomoci. Státní rezervy potravin nás neuživí ani dva dny. Cizí zbrojovky přikrmovaly i dřívější vlády. Ta dnešní kvůli nim okrádá na penzích generace, jimž vděčíme za většinu národního bohatství. Vláda tím zrychluje pád do dluhové oprátky. Cílem je zcizit nám i to málo, co republice ještě zbylo. Pomstou nám hrozila už účast v zámořských agresích. Dnešní vláda chce porazit jadernou velmoc. Vživý štít tím mění celou zemi. Tak šílená mánie nemá obdoby. Hlavně tu musíme skrotit dřív, než dovrší dílo zkázy. Na to je zbraní velmocí zmítaných kolosální krizí. Desítky zemí, z nich se hojily dřív, na to už nepřistoupí. Žije v nich většina světové populace. Západ už trumfují i ekonomicky. Právě v nich leží i většina zdrojů a trhů. Bez nich nám bude už hůř a ještě hůř. Politika, která čte zertu Washingtonu, Bruselu a Berlína, nás oškube na kost a brzy změní i vkul v plotě. Na to nám bezpečí jen planě slibuje. Členství v něm je sílícím rizikem, zvlášť pro země, jako je ta naše, s nimiž se počítá jako s válčištěm, když to ti, kdo té špíně velí, číhají v zátiší na tučnou kořist. Na to tu není na věčné časy. Rozpad už s koncem ukrajinského konfliktu mu prorokují i střízlivější západní zdroje. V českém zájmu je odejít z NATO co nejdřív. Dovolí nám to mocnosti, jimž ten pakt říká pane? Mají snad pravdu varovné hlasy, že suverénní volbě hrozí krvavá reakce, lekce? Co to vypovídá o paktu, líčeném jako ráj míru a demokracie? Tak daleko ještě nejsme. Tím rozhodněji třeba žádat po vládě i parlamentu už teď, že nepošlou do válek hrozících zkázou i nám už jediného vojáka ani zbraní. Umlčí všechny válečné bubny i tlampače, šovinistické vstekliny. Zbaví vztah okolnímu světu všeho, co odporuje chartě OSN. Zasadí se o záruky rovné bezpečnosti pro každou zemi bez výjimky. Zajistí spolehlivé obranu proti všemu, co naši zemi ohrožuje doopravdy. Přestanou utrácet za zbraně, které ke své obraně nepotřebujeme. Skoncují se vším, co by do války hnalo muže i ženy,
jež na ní nikdo nepřipravil, obnoví civilní ochranu pro každou krizovou situaci. Zruší vše, co nás okrádá o skutečné zdroj a trhy svébytného rozvoje. To je dnes v zájmu drtivé většiny. Navzdory všemu, co nás jinak dělí. Děkuji vám. Josef Skála! Přátelé, posledním vystupujícím, který zakončí naše dnešní setkání, je podplukovník záloze, aktivista, bezpečnostní analytik, nám všem dobře známý, pan Ivan Kratochvíl. A připravil si pro nás i kulturní vložku. Krásné deštivé odpoledne vám přeju. Je perfektní, že jste tady vydrželi, přestože vám kape voda za krk. Ono to totiž něco znamená. Ty časy, které se blíží, hold budou asi takovéto. Nebude to svítící sluníčko, ale bude foukat vítr, poteče nám voda za krk, ale záleží jenom na nás, jestli tahle zem nám stojí za to, aby nám chvíli teklo za krk. Já když jsem vstoupil do armády, tak armáda měla zhruba 200 tisíc lidí. Měla vlastní letectvo, měla vlastní pozemní vojska, měla vlastní raketové vojsko, vyráběli jsme většinu vojenské výzbroje, dokonce jsme i vynalézali nové druhy zbraní. Mluvím o Tamaře, která udělala obrovskou díru do světa z hlediska válčení. A to bylo v dobách, o kterých se dneska nesmí mluvit. To jsem byl vojín, desátník, rotmistr, poručík, nadporučík, kapitán a major. Pak přišlo NATO. Tři dny poté, nebo ne, to nebyly tři dny, to bylo trošku víc, pár dní poté, co jsme vstoupili do NATO, tak bez souhlasu naší vlády tady létaly americké bombardéry a prováděly humanitární bombardování státu, který nám vždycky stál za zády a který to bral jako obrovskou zradu, že jsme se za něj nepostavili. A ze mě se stal podplukovník. A z 200 tisícové armády nás bylo 35 tisíc. Z armády, která měla všechno, tak máme pár vojáků, kteří mohou běhat po cvičáku, ale nemáme protivzdušnou obranu. Nemáme v podstatě svoje letectvo, protože to, co nám lítá z našich letišť, je půjčené. Co už za pár let bude ve stavu, že už to bude k ničemu, ale my to s velkou slávou a za obrovské peníze koupíme. A bude nám to dodáno v letech, kdy podle vývoje v Evropě je otázka, jestli vůbec Česká republika bude existovat. Každý chlap v té době minulé měl samopal. Neměl ho u sebe, ale byly sklady, které byly narvané a každý věděl, kam má jít v případě, že je země ohrožena. Vy víte, kam máte jít dneska, kdyby země byla ohrožena? Ono je to jedno, že to nevíte, protože tam stejně nic nemáte. Nemáme ani chemické oděvy, ani masky. Ani pro ty vojáky, natož pro ženy a pro děti, které jsme měli a byly toho plné sklady. Takže nám nezbyde nic jiného, pokud chceme, aby tento národ žil ve své zemi, aby se mluvilo v Čechách česky, znova postavit českou armádu, takovou, jaká má být. To znamená, aby každý chlap věděl, kde má samopal, uměl s tím zacházet,
uměl fungovat v týmu a ženy si nemusely drbat hlavu, kde seberou chlapa. Protože z jinochů se chlapi stávali na vojně. Ta doba, kdy to budeme muset udělat, se blíží a blíží se mílovými kroky. A lidičky, je to na nás, na každém z nás, jestli za 10, za 20 let český národ bude bydlet v české kotlině, bude mluvit česky a bude mít českou armádu, anebo jestli ne. A já vám všem přeju, tak jak si to přeju i sám sobě, aby ta čeština tady zněla ještě za 100 let, i za 1000 let. Pane kolego, jdeme na to? On mi totiž slíbil, že mi podmaluje hudebně básničku, ale to, takhle bychom z té básničky fakt nic neměli. Takže necháme to bez muziky, necháme to tak. Abyste si něco zapamatovali, tak jsem za dlouhých zimních večerů napsal pár slov. A aby to bylo stylové, tak já si teď sundám tohle, abyste mě pořádně viděli. A jdeme na to. Každé ráno slunce vstává, nový den nám prohřeje. Nás čeká hrdinů sláva, pokud se zem zachvěje. Braňte hoši českou zemi, braňte si ji ze všech sil. Českou zemi, českým lidem, to je českých borců cíl. Naše země stojí pevně v krásném srdci Evropy. Nedáme ji, to je zřejmé, ať to všichni pochopí. Braňte hoši českou zemi, braňte si ji ze všech sil. Českou zemi, českým lidem, to je českých borců cíl. Čechů sláva světem letí, Čech se boje nebojí. Česká země po staletí, český národ napojí. Braňte hoši českou zemi, braňte si ji ze všech sil. Českou zemi českým lidem, dej to pryč, to je českých borců cíl. Čechy Čechům, teď v Čechách musí znít. Čechy Čechům, zem nedáme si vzít. Opakujte to po mně. Čechy Čechům, teď v Čechách musí znít. Čechy Čechům, zem nedáme si vzít. Jasný? Ivan Kratochvíl! Vážené dámy, vážení pánové, soudružky, soudruži, bratři, sestry, vážení hosté, dovolte mi na závěr ještě jednou všem z vás poděkovat, že i přes nepřízeň počasí, přes nepřízeň politickou jste k nám zavítali a v místě jsme se tu sešli. A děkuji vám za vytvoření atmosféry, která nás všechny, co stojíme na straně míru, života a pokroku všeho lidství, spojuje. Za to, že jste neupřednostili své osobní zájmy a volný čas ve svůj osobní prospěch, ale naopak dali jste najevo, že osud naší země, který je neodmyslitelně spojen s bezpečností a zachováním míru, vám není lhostejný. Díky!
Věřím, že tomu bude i tak nadále a znovu se potkáme. Takže vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, dovolte, abych vás přivítal zde v restauraci Pod Hůrkou, lidově řečeno na bydle, kde budeme pokračovat v dnešní akci, v našem dnešním mírovém setkání u příležitosti připomenutí si 75. výročí vzniku NATO. A poté, kdy jsme si teda vyslechli úvodní slova našich vzácných hostů, tak bychom přistoupili rovnou k dotazům. Nicméně mi dovolte, abych ještě jednou přivítal zde dnes europoslance pana Hynka Blaška, ředitele Institutu Česká levice pana Josefa Skálu, bezpečnostního odborníka pana Ivana Kratochvíla, mluvčí ne základnám paní Evu Novotnou a v neposlední řadě Pavla Matějku, aktivistů. Takže děkuji za vřelé přivítání našich hostů a nyní, jak jsem řekl na úvod, bychom přešli rovnou k vašim dotazům. Jak teda vystoupit na to? Já si myslím, že po 20 letech lze vystoupit vlády, že teda, prosím, pošleme dopis, že vystupujeme a vystoupíme. Musíme dobře zvolit tu novou poslaneckou sněmovnu. Rozumím tomu, že souzníte s tím, co říkám na těch náměstích. Ale už mě to unavuje, to pořád stále opakovat. Je to jedno, jako já nevím, jak jsem říkal už nahoře, nerad dělám zbytečné věci. Nedělal jsem nikdy marné věci a já pořád chci věřit, že to nejsou marné věci, co dělám. Že ten čas, peníze, které tomu nejsme nikým financovaný, to si platím já ze svého, z 18 000 důchodu. Možná, že vám to připadá divně, teď jsem třeba tady, tamhle od kamaráda dostal pivčo. Ale díky tady tomu, v sobotu to mám hrazený zase tím, kdo mě pozval. Ale je to doopravdy sebezapření. Můj život téměř nežiju. Kde je moje rodina? Ten čas, který bych jí mohl věnovat. Ale já věřím tomu, že když ji věnuju právě nám všem, že to věnuju i rodině. Tady nejde už o mě, anebo budu taková sobecká svině, že to dělám pro sebe. Ano, protože já ten put sebezáchovy pořád ještě v sobě mám a vidím ty svinstva, které se dějí okolo mě. A já bych si přál, aby ten put sebezáchovy se probudil v každém jednotlivci. Aby už prostě zahodili ty skrupule a řekli, narovnali se. Já vím, že jsem hrbatý, ale charakter mám rovnej. Slyším, hele, nech si opravit, nebo ten blbec Hrebenár, ten Matějka, já jsem schválně přijel dneska v džínovejch. Protože ty jeho komenty, že Matějka nemá na jiný oblečení na džíny, ano, pokud bude posuzovat člověka, šaty dělají člověka, je v písničce, ale když budete mít s odpuštěním v hlavě, no vákuum, nechci říct, na a pár, tak je to pořád o ničem. Já bych si přál, aby ten národ, on je hrdej, ale aby pochopil, že to každej, neptejte se, kdo s tím, co může udělat. Ten, kdo s tím může něco udělat, je každý jeden z nás. A mě mrzí, že se to dělí, čeká se na nějaký pokyn, nebo já jsem přijel strašně rád, že to je v normálním pracovním dni. Protože tak, jak jsem říkal na 28. na Václavském náměstí s biskupem Timotejem Metodějem, pršelo, bylo doopravdy ošklivě. Ale ta válka nezačíná, kdy my si vzpomeneme, kdy my chceme. Ta válka tady je, ale je jenom na nás, kam až to necháme dojít. A já už říkám dost, já už to mám plný zuby, už jsem ztratil takovýho času, peněz, života. A mně nejde do hlavy, že ostatním lidem to prostě nevadí. Že ohnou ten hřbet, žerou druhořadou stravu. Učej se ve školách. A jak jsem říkal, není to chyba těch žáků. Já dneska, kdyby chodil do školy, budu stejný trubec, jako jsou oni.
to je věc těch kantorů. Paní Buskové z roku 2002, jo, kdy zrušila vlastně plošnou výuku. Dneska jsou na každé škole jednotlivé osnovy. To je strašný, co se děje. Když ten ani ten kantor nemůže přejít ze školy do školy, protože nebude seznámený s tím, natož ten chudák žák, který se přestěhuje a má začít úplně v něčem jiném. A nemluví o tom, jo, jak už jsem nakous tři československé potravinářské normy. Dělal jsem ředitele mraženky na proseku Boleslavka. Byli jsme druhý největší výrobce mražených potravin v Československu, nebo v České republice, to už bylo po rozpadu. Já jsem ještě do toho roku se držel československých norem. Státních norem. Dneska emulgáty, Ečka. Podívejte se. A to je jenom začátek konce tady toho všeho. Těch nemocí, alergií, děti v čem vyrůstají, čím je krmíme, mléko, které neskysne ani za 5 let. Tím krmíme naše děti. Já bych si přál... Odpusťte mi to, ale aby v tom obchodě byly zase, já nevím, 2, 3, 4 nebo 5... jogurtů, ale doopravdy jogurtů kvalitních. Možná, že doopravdy jsme se změnili v konzumní společnost, ale konzumní společnost, která nekouká na to, co jí a ty, jak... kam to zavádí, tak mi připadá, že doopravdy se řítíme do propasti nebo do, já nevím, do zániku vůbec dějin. Je mi z toho na jednu stranu smutno, protože hodně toho vím, hodně z toho se snažím získávat a ty informace jsou všude okolo nás. Ale těch lidí, kterých se to dotýká, podívejte se, Česká televize. Pan Takáč, když tam měl nedávno, určitě jste to možná, nebo nevím, někdo říká, že Českou televizi neposlouchá. Já ji musím poslouchat, abych uměl argumentovat. Byl tam pozvaný bývalý prezident Zeman, byl tam pozvaný bývalý prezident pan Klaus a určitě jste slyšeli i výrok o Ukrajině před rokem 2014. Pan Takáč se z toho mohl zbláznit. Ale mluvili to sami, co tady říkáme my celou dobu. Co paní učitelka Bednářová. Ale prostě, jak říkám, tak když tady nebudeme mít plošná jedna média, tak se asi z tady toho nikdy nevyhraveme, protože lidi nejsou schopní, nebo jsou tak pohodlní už, ale ten systém je takhle sronoval, že už se nepídějí po dalších svých nějakých informacích. Tak jako v roce 2016 v Rothschild stačilo se podívat do holandského, amsterdamského patentového úřadu. Už si nechal patentovat test na koronavir. Ani to lidem nedošlo. Mluvil jsem o tom ve svobodném rádiu. S paní tenkrát tam byla pozvaná Peková, byl tam, nevím, ty Indiece tady byly, ale nevím. Nevím, já ten hřbet nevohnu ani pro očkování, ani pro nic jiného. Salámovou metodou se tady nám krouzá, já nevím, svoboda, nikomu to nevadí. Jak jsem už říkal, zbavení základní vojenského výcviku, co to mělo za smysl, zbavit nás toho fyzické zdatnosti mládeže a vůbec výkonu. Podívejte se další, zákaz kouření v restauracích, myslíte, že to bylo ve prospěch obyvatel? Ne. Zkoušej si na nás, co vydržíme. Protože neříkejte mi, když je tady tržní hospodářství, který mají plnou hubu, tak si přeci tu restauraci udělám nekuřáckou, když bude takový zájem. A vedle toho kuřáckého. Ale nikdo ať mi nediktuje, co a jak mám podnikat. Lidi, kdyby se vnímali, tak to jsou takové malé krůčky, ale které zatahují tento národ do většího a většího bahna. A mně je z toho docela smutno, že to chápe pořád jenom pár lidí a ten národ je jako kdyby rezignoval, jak kdyby už prostě, já nevím, ten rok 1939 se tady znova opakoval. Tentokrát, ale je to v našich rukou. Nesvádějme to na vládu. Nesvádějme to na vládu. Je to naše pohodlnost a neschopnost se vzepřít tady tomu režimu. Já už toho doopravdy mám dost. Nemůžeme se spolehnout na policii, na soudy, na státní zástupce. To vidíte, že kam to vede. Máte tady výrok soudu pana doktora Skály. Máte tady výroky tamhle pana Kratochvíla.
a zanedlouho to bude i můj, nejenom i s tím vítáním Fica v nepřítomnosti odsouzené jak pokutě, za to, že jsem si dovolil přivítat pana Fica, za to, co píšu na Facebooku, mám 10 let tekom blokaci, 3650 dní. A to jsou takové věci, které možná, když budete držet hubu a krok, se vás nedotknou. Ale jakmile začnete strkat rypák do těch věcí a začnete na ně poukazovat, začnete být nepřítelem tohoto státu. Ne, já nejsem nepřítel tohoto státu. Já chci, aby tento stát, tato republika prosperovala, šla kupředu. Nestrkám hlavu ani do americký, ani do ruský prdele. Mě jde především o to, aby tento národ zkvétal. A za to si vážím vás, kteří jste přišli tu prdel, jak já říkám, zvedli, nebyli líní prostě obětovat ten čas, protože říkám, ta válka nezačíná, kdy my si vzpomeneme. Ta válka už tady je a já nehodlám bez jen tak přihlížet. Děkuju vám za to, že jste přišli, že jste tady vůbec a děkuju vám moc. Já bych chtěl odpovědět pánovi, který se ptal, jak teda z toho na to. Mluvil jsem, hlavně, že rychle, ale bohužel. Mluvil jsem o tom na tamtý tribuny, že jsme dali dohromady tu za nezávislost České republiky a ne euru. Je v tom asi 8 partají dalších subjektů. Byl to nepředstavitelný objem práce, kdy se potřebovalo, aby, nebo museli jsme ty ega těch takzvaných zlomit a přesvědčit je o tom, že bez toho spojení to prostě nepůjde. A co se týče toho NATO, tak předsedkyně ANS, paní doktorka Vítová, sedla, napsala dopis Bidenovi, že Česká republika už to má plný zuby a že jde z NATO pryč. Ty brďo, ten je ostrej. Jenom jestli mi neříkal, že blbě kecám. Takový, všichni říkali, že to je prostě něco úděsného, co si paní doktorka dovolila, včetně nás všech, který jsme byli kolem ní. Ale určitý krůček se udělal. Teď si představte, že bychom chtěli odejít z Evropské unie. A já každému říkám, ano, odejdeme. Ale to, že odejdeme, musíme mít připraveno. Jestliže krokem A bude, dejme tomu referendum, tak my musíme mít kroky B až Z a vědět přesně, co budeme dělat dneska, co budeme dělat zítra, jakým způsobem pořešíme problémy, já nevím, průmyslu a tak dále. Jo? A s tím, jestli se pamatujete, jak to bylo s tím ČSSD, jak svrhli vládu a najednou nevěděli, co mají dělat, protože jim to spadlo do klína a byli úplně konsternovaní z toho. Takže tohleto nemůžeme dopustit. A znova říkám, ano, z jedné organizace, ale nebude to dneska, bude to ani zítra, nebude to ani pozítří, protože k tomu, aby se tak stalo, se musí připravit podmínky. Teď třeba budou volby do Evropského parlamentu. No kdo chce, aby se tam dohadoval zase s nějakým Niedermayerem, který prostě jezdí, jednou jsem ho viděl jet s elektromobilem, na dálnici v Německu ho nabíjel. A od té doby už nikdy. Jo. Ale on bude, víte, co on vykládá, že jo, za hrůzný věci. A další prostě lidé, kteří se tam hrabou, kteří mají, nestydí se vyndávat svoje obličeje,
znova, když jsou spojováni s různými kriminálními kauzami. Vondra, další a další prostě, Madame Nerudová, jo. Oni se nestydějí nám ty klamy, jak zpíval ten Klus, jo, vystaví klamu na billboardu, jo. Oni se nestydí nám je zase strkat pod nos. Ale divili byste se, kolik lidí je bude volit. Na to se netěším, protože to bude hrůza. Bavili jsme se s jedním takovým člověkem, seděl jsem s ním asi hodinu a půl a domlouvali jsme některé záležitosti ohledně, já nevím, jak k tomu, k těm volbám přistoupit a kde si cosi. A on tam rozvíjel různé teorie a nakonec z toho vyšlo, no jo, ale my vás podporovat nebudeme, my budeme volit KDU. Povídám, kdybyste to býval řekl na začátku, tak se vám řekl, jděte do pryč, jo, a vůbec bych s ním hodinu a půl času nestrávil, jo. A takovýhlech lidí prostě jsou mraky. Lidi jsou strašlivě zabedněný, vymytý mozky mají tou Českou televizí, která do nich pere věci, které jsou absolutně nesmyslné. Vemte si jenom ten my tam máme jednoho mladíka, k tomu je 28, a ten je klimatologem. Ale normálním klimatologem. A dívejte se, jak do nás perou CO2 a všechno tohleto. A on k tomu přistupuje teda opravdu, používá argumenty, které jsou skutečně podložené. A ne, jak, že to je prostě politikum, jeden se dobře vyspal, ráno otevřel šuplík a přiskočil hned jeho asistent a řekl mu, a to bychom mohli, tak to hned jde ven. Jo, a podle toho to taky vypadá. A jenom pro dokreslení této situace, toho Green Dealu. Podívejte se na tu, jak se jmenuje ta, co hlásí Zárybnická, jak hlásí počasí, jo. A dívejte se, jak tam ukazuje tu mapu z družice, jak ty mraky prostě rotujou, jo. A oni nám tady budou vykládat, že prostě Evropa má být klimaticky neutrální. To chtějí postavit vysokou modrou zeď, aby sem nešli čoudy z Číny a z Indie a odkaď? Je to normální tohleto? Ale prostě pan politik, který, no on to není politik, že jo, ale ten Timmermans si vzpomněl a tak to tady máme. Euro 7. Kdyby se ta nepovedlo prohlasovat tu změkčenou formu, verzi toho, ty Euro 7, tak to auto bylo prakticky nevyrobitelné. Čili byl by to konec automobilového průmyslu. Teďka zase, že nebudeme moc ohně pálit, jo, tábory bez táboráků. Až přijde starosta, bude koukat po vesnici a protože si potřebuje doplnit kasu, tak kouká po komínek, z kterého komína se bude čoudit, 50 tisíc pokuta. Jo, takže s čím budeme topit? Uhlím nemůžem, dřevem nemůžem, plynový kotle jsou zakázaný, jo, a tak dále a tak podobně. Je to normální? Co ty lidi, kde žijou? A říkám, já mám vysokou sice vojenskou školu, mám střední zemědělskou, takže nějak jsem to zmixoval dohromady a říkám, když sleduju tyhle ty lidi, tak říkám, já snad půjdu a ten diplom s tím maturitním vysvědčením vrátím, protože jsem absolutní blb proti ním. A ještě uvažuju o tom, jestli si nechám započítat školní docházku. První až devátá třída. Co mě tam učili? Jako, teď se nad tím zamyslete a chytejte takovýhle ty, jak jsem mluvil o tom počasí, jo.
A nemůže vás nikdo nachytat. Nemůže vás nachytat. Protože ten, kdo to říká, je blb. Je blb a dělá to jenom proto, aby nám znepříjemnil život. Aby nám vzal i to poslední, co máme. Vemte si ty domy, že mají být do roku 2050, musí být všechny klimaticky neutrální. Takže si... Nebo energeticky neutrální, pardon. Jo? Dneska otravujou s těma štítkama energetickýma, jo? A zítra máme mít energetický prostě baráky. Tak co to je, kde to žijeme, jako? Co to tam je za lidi? Problém je v tom, že Evropská komise, její funkcionáři, nejsou voleni. Takže oni si vlastně můžou dělat a říkat, co chtějí. Nikdo prostě nemá šanci. Pak je tam rada, Evropská rada, která by měla být nad tím, a páni ministři a premiéři vůbec na to, co ta Evropská komise produkuje, nereagujou. Prostě nechaj to bejt, protože jim to vyhovuje. Takže rozumíte, ta evropská ta nadstavba, ne, říkám Evropská unie, ale všechny ty orgány, ty takzvaných řídící, no to je jedna velká katastrofa. A pokud se nám nepodaří změnit poměr sil v tom parlamentu v tom, že socialisti budou v menšině, nebudou mít už ten rozhodující hlas, s prominutím taky ne, jo, zelený, rozumíte, zelený, teď se na ně podívejte. Podívejte se na Piráty. To, co vyleze v televizi, ten Bartoš, ten Michálek, nebo jak, to jsou lidský nuly. Co v životě dokázal? Co komu může takovejhle soplák vykládat? Ta Gregorová. Čauky mňauky. Jo? A to je asi tak všechno. Hraje na ukulele a ještě si u toho dělá dobře. To se dá. To se dá, to protože to... Hele, Josefe, to kulele brní, jako jo. Počkejte, jako hudební nástroj změněný ve vibrátor. Hudební vibrátor, přátelé. Takže... Je to, já nechci nikoho urážet, prostě každý máme svůj přístup k životu, že jo, a tak dále, ale čeho je moc, toho je příliš. A vemte si, že 4 mávají s celou republikou, jejich 700 členů a mávají s 10 milionama. A to si necháme líbit, tak jak to tady říkal Pavel Matějka. My si to necháme líbit. Místo, aby jsme, až budou teďka parlamentní volby, aby jsme je poslali tam, kam patří, do nicoty. Nazdar, odchod. Takže to asi tak nějak všechno. Rozvinul jsem svoji odpověď na otázku úplně ad absurdum. Doufám, že mi to odpustíte. A nyní je čas pro vás, nebo jestli někdo chce z kolegů tady vedle. Takže dobrý den, spolek. Já bych položil zásadní otázku, jaké akce nás čekají v dohledné době a podle kterého článku Severoatlantické smlouvy lze odstoupit od smlouvy, jestli by někdo na to zodpověděl. Já to teda mám otevřený, já vám to pak přečtu, ale zajímalo by mě, jestli tuto informaci víte dopodrobna. Ale z které smlouvy? Na to. Severoatlantické smlouvy, odstoupení od Severoatlantické smlouvy. 13. Článek 13. Správně, Eva říká 13. Jo. Ale jak zní? Po 20 letech platnosti smlouvy může kterákoliv
může kterákoliv smluvní strana odstoupit od smlouvy rok poté, co podá vládě Spojených států amerických zprávu o vypovězení smlouvy a ta podá informaci vládám dalších smluvních stran o uložení každé výpovědi. Takto zní článek 13. Z toho plyne, že stačí, aby poslanecká sněmovna přijala usnesení, že odstupuje od smlouvy NATO, to poslala do Milího New Yorku a tím celá věc po roce je vyřešená. Ale já bych se vrátil k té otázce, jaké akce nás čekají v budoucnu. Dalších měsících. Akce našich, těch, kdo nám poručejí z moci úřední, anebo naše. Jestli můžu, z našich, mě je z toho smutno už jenom ta položená otázka. Víte, já jedu na každou akci s tím, aby byla poslední. Protože tady to stádium, nezlobte se na mě, Václave, já vím, vrtíš hlavou, ale když válčíme, teď si to pamatuješ, jo, i ten Staromák s těma banderovcema se vším. A mě už dopravy tohle ubíjí. Já bych si přál dopravy, aby ta, na kterou jedu, a kor takhle v týdnu, aby byla dopravy poslední. Promiňte mi to, ale možná, že tlačím moc na pilu, ale já nejsem nesmrtelný. Já nejsem nesmrtelný. Jestli si to myslí někdo tady, že za týden, za rok, tak ať si to myslí, ale já nejsem nesmrtelný. Můžu odpovědět na otázku sám sobě? To bude nejlepší. A oni někdo taky velím si sám. Je to tak? Takže vážení přátelé, pokud se podíváte na magistrát, vy nemusíte, ale pražáci, jo, tak jsou tam nahlášeny akce. Tři. 1. máj. A my říkáme, že 1. máj by se dal použít k tomu, aby jsme vytvořili větší partu lidí, která půjde za základním cílem. A ten základní cíl, kromě toho míru, je to, aby jsme nebyli ve zločinecké organizaci. To je první. Druhá věc, která je, a děláme ji každý rok, jako nezákladná, je Oděsa. 17 hodin, 2. května na Václavském náměstí Oděsa. Tím opět ukazujeme prstíkem to, co tady už padlo, že s Ukrajinou je to trošičku složitější, než nám to předkládají. Třetí akci, kterou děláme, protože na Olšanských hřbitovech budou asi problémy, děláme 9. května u sochy zbratření u hlavního nádraží uctění památky těch 22 milionů, kteří nám pomohli, že nejsme teda, že vůbec existujeme, když to řeknu takhle. Protože, jestli jste si dobře všimli, tak v některých rozhlasech dokonce vysílají, že jsme byli v roce 45 okupováni a podobné hlášky. A není to poprvé. To znamená, že tady je snaha, a je to smutný u mladých lidí, zatlačit prostě ty skutečnosti, že nás někdo osvobodil a ať je jakýkoliv momentální stav, a co je jedna boukru, jakýkoliv, že tento historická událost je faktem a prostě udělat to, že ji škrtnete, tak to ponižujete sami sebe. Jo. Tak to jsou tři akce a samozřejmě, že se budou rodit další. Ale my potřebujeme základní věc. Když dáváme dohromady akci, tak aby se toho chopilo víc lidí, aby to šlo za nějakým cílem. Já to uvedu konkrétně u toho Oděsy, to jsme vymysleli. My jsme v loni pouštěli 48 balónků, protože to je 48 upálených v domě odboru. Tak to jsme to vymysleli trošičku složitější, že bychom chtěli 48 subjektů, který určitě říkají, že chtějí mír, že chtějí potrestat zločiny, že chtějí toto vyšetřit, tak těch 48 subjektů oslovíme, požádáme, aby se k tomu jednomu balónku, k těm balónkům, těch 48, co tam budou, aby šli a každý z nich, ten subjekt, ten jeden balónek odstřih. Asi tušíte, že to je víceméně zkouška, jestli ty lidi mají za prvé odvahu, za druhé, jestli to, co říkají, jsou schopni udělat,
A výsledek je takový, že se musí objevit na tom Václaváku s tím, že ten balonek odstřihnou. S komunistama nemáme problémy, protože jsme v loni střihali, že jo. A tak otestujeme i ty ostatní. A je zapotřebí pomaličku tlačit do toho, že kromě řečí je zapotřebí taky něco dělat. Jo? To znamená, že my půjdeme po konkrétních akcích, dneska to zaznělo, požádáme poslaneckou sněmovnu, aby prostě uvidíme, co udělá SPD, navrhněte bod jednání v poslanecké sněmovně odstoupení od NATO. Teď je to přece jednoduchý. Já být předsedou politické strany, která má vystavený na svých stránkách vystoupení z NATO je náš cíl, tak to přece nemůže být pro takovou stranu problém obrátit se na celou poslaneckou sněmovnu a začít si tam vybírat konkrétní obličeje 21 žen v ANO a říkat, tak počkej, chceš svý děti do války nebo chceš vystoupit z organizací, která je prokazitelně zločinecká, tak si vyber. Ale upozorňuji, že se to může dozvědět i ty ostatní. Oni budou volby, nezapomeň na to. Tak já vám jenom ukazuju, že existují způsoby, my poslaneckou sněmovnu tlačíme každou chvilku, že jo. Černochovou jsme tlačili, říkají, dej nám Černochová smlouvu o spolupráci s Američanama dřív, než bude v nějaký konkrétní podobě. Co myslíte, že nám Černochová odpověděla? No já vám ji nedám, protože si to Američané nepřejí. A byla ta 106. To znamená, ona tu 106 vzala zákon o poskytování informací a zahodila. Jo? Tady ukazuju, že každý z nás, když si sedne, tak může tý vládě, poslanecký sněmovně něco napsat a chtít na ní konkrétní věc. To samé je otázka ratifikace smlouvy o zákazu výroby jaderných zbraní. Tu jsme neratifikovali. Asi 6 nebo 7 států to neudělalo a my jsme mezi nima. Tak jsme dali, protože je možné do sněmovny podat i jiná podání, což není petice, protože s peticemi to máme vyzkoušený, jak to funguje, že jo? Tak jiné podání to je, kdy občan prostě v rámci jiného podání, je to další paragraf pod peticí, a poslanecká sněmovna by byla povinna tomu člověku, který se ptá, proč jste nezařadili bod ratifikace do jednání sněmovny. Měli by odpovědět. Podotýkám, že těch dopisů od nás dostali, od jednotlivých lidí dostali 150. Kolik myslíte, že přišlo odpovědí? Ani jedna. Ani jedna. To znamená, že to máme schovaný, jo. To teďka přijde, budou volby, tak mi řekne, počkejte, pane poslanče, vy jste přece tohle dostal a vy nic? Tak ne. Vás volit, to je katastrofa. A takhle bychom měli na každou, protože oni si musí uvědomit, že nás zastupujou, ale oni zastupujou bohužel úplně někoho jiného. Na nás opravdu kašlou. Jo. Promiňte, já jsem si udělal přednášku, to jsem nechtěl, jenom jsem položil otázku, jaký akce nás čekají a je zapotřebí vymyslet skutečně, my máme další akci vymyšlenou na 1.9. Asi všichni víte, co o 1.9. bylo. Druhá světová válka, začátek. Takhle jsme si mimochodem otestovali na Václavském náměstí jednoho mladíka, byl mu chodit do 8. třídy, tak když byla demonstrace okupace, tak chlapec přiběh a říkal, za co tady demonstrujete? Já říkám, no za rok 1939. No co to bylo? Já říkám, no okupace. Jeho reakce byla, jo, to jsou ty Ukrajinci, že jo? Já říkám, chlapče, 39. Aha, jo. Já vám jenom ukazuju. Mimochodem, pak jsem si otevřel dějiny nebo osnovy dějin základní školy, dějepis se učí od 6. třídy a místo okupace Československa, tak je tam přijetí Mnichovské dohody, diktátu Mnichovské dohody. Já jenom ukazuju, že ty děti jsou svým způsobem v nevině, protože doma jim to třeba nikdo neřekl a v tom dějepise jim to taky nikdo neřekl. Tak tohle jsou kroky, kterými se snažíme nějakým způsobem dělat. A kolega Matějka má asi pravdu, že musíme dělat všichni, že jo. Jinak asi víte, že nezákladná vznikly 2.6, kdy se nám povedlo ten radar v těch Brdech jak si zastavit, a ono to bylo trošičku složitější.
Já vám řeknu, že tady se nezmění nic do chvíle, dokud se nezmění volební zákon. Je kolik máme okresů? 73. 76. Nebo 6. Je to hodně blízko, že mi vypadá vás hodně. Jo, 76, děkuju. Když si to vemete, je kolik? 200 poslanců, že jo, v té sněmovně. Když za každý okres by šli 3, tak už by to bylo asi moc, ale tak já už teď jsem asi nějaký unavený, ale... Někdo dva, někdo tři. Vemte si, že tito lidé, kteří by byli zvoleni v tom daném okrese, ne v žádném jiném, ale v tom daném okrese zvolení, tak bychom si je mohli zavolat a říct, hele, poslouchej, pojď sem a vysvětli, proč si hlasoval takhle. Vysvětli nám to. A druhá věc, že ti lidé, kteří ho tam dostali, neboli voliči, by měli taky právo na to ho odvolat, jestliže neplní to, co sliboval. A nedělá to, co má dělat. A nějaký Dornovy metody vypočtu hlasů, jo, a sami takovýhle krávoviny s prominutím, který nahrávají jenom tomu, že pokud nepřijde patřičný procento k volbám, tak samozřejmě na tom vydělají ti, kteří se nějak moc neprojevují. Takže já znova říkám, možná pan Skála mi to, Josef mi to potvrdí, že do té doby, dokud se nezmění volební zákon od základu, do té doby tady nebude nikdy náš hlas vyslyšen. Můžete tam psát papíru do té sněmovny, kolik chcete. Vůbec mě to nezajímá. Jenom si, poslední a tím skončím, abych neunavoval, jenom si vemte před volbama. Vážení voliči, naši drazí voliči, naši nejmilovanější voliči. A po volbách, druhý den, co vy ulice nám tady budete vykládat? My to víme nejlíp. A to je právě ono. Jo? Vemte si někdo, já teda bych, nevím jak někdo, ale jako třeba ta Černochová, že jo, tak to má v armádě asi takovou povědomost, jako já o chirurgii. Má tam na klíček. Nebo Červíčková, jo? Ano, prosím, ano, to je ta ona, no. Takže... No ale to ještě neznamená, že nebude škodit, jako jo. A obzvláště v tomto období je škodič největší. Takže... Což je? To s tím klimakteriem souvisí. A teď je to přece krásná žena, oblíbená, všichni, když se objeví na televizní obrazovce, tak všichni paráme do blob. Co tam máme za krásnou tu, nevím. A ještě jedna věc je k tomu, že de facto, když si to vemete, tak lidé volí, ale hází to straně. A ta strana, čím větší, ten je na vyšší příčce, čili to znamená, že když dostanou podle počtu hlasů, tak se tam dostanou všichni od jedničky, já nevím, třeba do 15 nebo do 20. Jo? Ale co to je za lidi? Co to je za lidi? Nikdo neví. To jsou jenom partajní nominanti. Tak jako, to je právě ono a už jsme u toho a pořád a kolem dokola. Takže já si myslím, máme hodně toho, co napravovat. Prosím. Já teda bych ještě k těm volbám. Já nevím, proč máme mít nějaký americký program na sčítání těch hlasů. Jako když teda komise, každý ten okrsek sečte hlasy, když se to pošle na statistický úřad, stačí jedna jednoduchá tabulka přece. Stačí to zanést do tabulky a když ta tabulka bude
zároveň zveřejněná v televizi, každý si může zkontrolovat, jestli je to správně, tak jako kde máme jaký problém? Proč si děláme nějaký problémy? Opravdu stačí, když si to budeme dělat sami. Takže ode mě taky dobrý den. Já bych se chtěl zeptat pana Kratochvíla. Dostala se mě taková informace, že Spojené státy americké by měly v budoucnu vystoupit z NATO. Údajně tak, že by to tady měli rozhodit Evropu. Evropa proti sobě bude bojovat a oni ve finále vystoupí z NATO, aby byli asi nějak mimo, jestli byste na to mohl nějak reagovat. Děkuji. A co jste mu radil, Biden? No. Dobře, hodně, je to tak. Ano, tohleto informace proběhla médií. Je to iniciativa, která jde od republikánské strany. A ono je to pochopitelné, protože Spojené státy americké, jakožto nejsilnější, největší dominantní stát s největší armádou, nejsilnější armádou, je schopen, nebo byl kdysi schopen vést několik velkých konfliktů na země kouli současně. Spojené státy tím, že veškerý svůj průmysl v podstatě delegovali do Číny a sami si nechali to nejzásadnější, to znamená finance a programování, to jsou všechny ty sítě, to, co ovládá naše děti dneska a tak to si nechali v rukách, tak předpokládali, že tímto celý svět budou ovládat, budou mít u sebe čisto, ráj a prostě všichni ostatní na ně budou makat. To se jim nepovedlo, svět to vzal trošku jiným způsobem a oni se dostali do stavu, že nejsou schopni vést několik konfliktů najednou. A protože konflikt na Ukrajině nevypadá, že bude tak rychlý, jak se plánoval, protože v podstatě už loni se mělo Rusko zhroutit na základě vnitřních rozporů, v Rusku měl proběhnout převrat proti Putinovi na základě toho, že vlastně vehnal zem do války. A ono v tom Rusku to mělo opačný efekt, ono to stmelilo národ kolem Putina a Putin začíná čistit pátou kolonu. To znamená, že s Ruskem to tak rychle nebude, Ukrajina už je ekonomicky i vojensky vyčerpaná, ty elitní jednotky, které byly dlouhodobě připravovány v podstatě od Majdanu, od 14. roku, tak ty už dneska neexistují. A ta kvalita armády je čím dál menší a hlavně ekonomika Evropy není schopná tuhletu ukrajinskou armádu natolik zásobovat, aby byli schopni odolat ruskému tlaku. Rusko přestože provedlo, řekněme, skrytou mobilizaci průmyslu, ale zbytek žije normálním způsobem, tak vyrábí několikanásobně rychleji munici a zbraně než celá Evropa i s Ukrajinou dohromady. To znamená, z dlouhodobého hlediska nemá šanci. A Spojené státy tím, že tam cpali spoustu peněz, je to fajn, ale za ty peníze, to, že vytisknete peníze, je jedna věc, ale za ty peníze musíte sehnat něco, co se zhmotní. A ono už toho moc na celém světě není. Teď si vemte, že stahovali z Jižní Koreje náboje, z Afriky se stahují, z Jižní Ameriky se stahují zbraně a náboje. Z celého světa se to cpe na Ukrajinu, aby to zlikvidovalo Rusko a ono to nejde. A Amerika má před sebou zásadní problém a to je Tichomoří. A Tichomoří je pro Ameriku zásadnější než Ukrajina. Takže oni se opravdu postupně začínají stahovat
z Ukrajiny. Nicméně samozřejmě svoje zájmy tam stále mají, stále potřebují na tom vydělávat, takže docpou Evropu. Proto Evropa dneska už dává takové ty návrhy, že se vytvoří speciální fond, do který se nacpe spousta peněz a ty peníze si odmakáme. No jo, jenomže zbrojní průmysl v Evropě je, spíš není, než je. Vždyť si vemte, že v podstatě všechny náboje potřebují celulózu jako základní produkt a ten se vyrábí v podstatě u nás v Pardubicích v jedné fabrice. Tam je nějakých 70% veškeré výroby Evropy. Zbytek už jsou jenom nějaký, ještě něco je ve Francii a v Srbsku. Takže jako tady stačí jedna, dvě, tři řízené střely a Evropa nemá z čeho vyrábět náboje. Takže ta válka proti Rusku v podstatě z amerického pohledu je velice jednoduchá. My Evropu už nepotřebujeme, protože z Evropy jsme vzali všechno, co se dalo. Evropa je na začátku zhroucení. Vemte si, že ve Francii 10% pravidelné francouzské armády je vyčleněno na potlačování nepokojů na francouzském území. Policie už není schopna udržet pořádek. Takže 10% svých vojsk oni drží na to, aby se tam dalo ještě jakž tak žít. A teďko Macron začne vykřikovat něco o tom, že bude válčit s Ruskem. Jo? Takže v podstatě jde o to, že za cenu zničení Evropy se oslabí Rusko a tím pádem Amerika si uvolní ruce na to, aby si mohla udržet nadvládu v Tichomoří. A samozřejmě, co je zajímá nejvíc, a to je jejich zadní dvorek, to zná Jižní Amerika, to oni nikomu nepustí, že evropské bývalé koloniální mocnosti přicházejí o své skryté koloniální příjmy z Afriky, o tom víte taky. Takže je to velice složité z tohoto hlediska a na nás teda co s tím natem. No Amerika bude z toho na to couvat. Couvat tak, aby měla veškeré výhody, to znamená, aby Evropa umírala, Evropa to financovala a Evropa, když tak, byla tím terčem úderů ruských raket a oni, aby včas byli z obliga. Vzpomeňte si na Afghánistán. Jo, tam pořád Američani všichni přemlouvali, jak to tam bude dobrý, jak to tam bude dobrý, pak se jeden den ráno sebrali, nechali tam veškerou výzbroj, výstroj, naskákali do letadel a zmizeli. A bylo jim jedno, že tam jsou nějaký jejich spojenci. Bylo jim to jedno. Takže něco podobného můžeme čekat tady na Ukrajině. Stačí? No dobrý. Můžu tak, jo? Já jenom takovou malou kolosu tady k těm věcem v té Francii, jak ta armáda tam, ta čtvrtina armády mírní ty nepokoje. Myslíte si, že příští Aurora vystřelí ze Seiny? Já bych si to teda přál, jo. Ale teď trošku odbočím od toho na to. My tady máme takový kouzy, který se týkají konkrétních lidí anebo malých skupin lidí a já mám tam dotaz. Nemyslíte si, že by bylo dobré se i věnovat takovým tématům, jako třeba založení nadace pro perzekuovanou učitelku, vyhozenou, zbavenou práce a udělat něco takového, jako dělali ty opozičníci a měli VONS, kde teda ty nespravedlivě stíhaný, který nakonec se zjistil, že to byli obyčejní kriminálníci, ale tak to bych takhle nedal. Ale tak jestli by to nebylo dobrý. A druhá věc, tady došlo poměrně brutálnímu snížení důchodů bývalých funkcionářů od určité teda hranice. O tom se dost mlčí. Ono se o tom mlčí i teda po té
stranické linii a mě to jako trošku vadí, protože mi to přijde jako, že jako kdyby jim to lidi přáli, ale to je jako kdyby někomu snížili zpětně důchod jenom proto, že nic nedělalo. Dovedete si představit, co by se stalo, kdyby to sami udělali některým občanům, našim přizpůsobivým, jak se tak říká. Ty by byli na náměstí a dostali by jsme možná i na ten Václavák. Tak jestli by nebylo dobré i tady to zdůrazňovat a zabývat se i takovýma věcma, jako jsou ty věci. On se jich totiž těch lidí nikdo moc nezastává. Mluvím o těch, kterým se snížily ty důchody. To je všechno, co jsem chtěl. No zase jiným se zvýšily důchody, že jo? Ono to byly tři otázky a je to asi tak na tři lidi. Jo? Takže já odpovím na tu Francii. Francie historicky už to má za sebou. Ty měli Bastilu. Takže teď můžeme čekat, že to bouchne jinde. Třeba Bruselu. Teda, pardon, Bruseli. To je podle vzoru, ano. Já jsem jenom chtěla říct, že nadace a sbírka pro tu paní učitelku Bednářovou už byla a myslím, že stále probíhá a měla peníze na to, aby mohla přežít, když ji vyhodili ze školy. Takže dostávala peníze, co se lidi prostě, který lidi sebrali mezi sebou a šlo to na nadaci Prak, o který ví Pepa. Tak jo, já si vezmu slovo, stoupnu si, abych vám viděl lépe do očí všem. Ano, existuje seskupení, které má chytlavou zkratku Prak a dokonce podle Davidova bájného nástroje válečného má takový jako emblém svůj. A Prak znamená proti represi a kriminalizaci s dodatkem svobody projevu a po projevu. Svobody po projevu, což je skvělý dodatek, který ráda vnáší do diskuze Lenka Procházková naše. Skvělá kolegyně. Ten Prak jsme zakládali už v roce 2022. Je nás víc tam, já jsem tam jediný komunista a mluvčími jsou záměrně, což asi velmi správné, Lenka Procházková a Honza Schneider, oba takto signatáři Charty 77 a disidenti dvakrát. Tehdy a dneska znovu prostě, což pochopitelně je jako dobře. Martině se podařilo sebrat nemalé peníze, to je skvělá věc, ono jí to velmi pomohlo. Její příběh nekončí ještě, její asi 56 nebo kolik roků, ona má do důchodu ještě řadu let a má nelehkou rodinnou situaci, její manžel má jaksi vážnou chorobu, takže ona musí řešit dvě věci v jedné. Je to obdivuhodná žena, ona neklesá na mysli a tak dále a hledám se pro ní znovu a znovu pracovní uplatnění. Jo, až to došlo až do takového detailu, že jsem se o tom rozpovídal, že když nemohla nastoupit nikde do školy, až má zaracha, tak se jí podařilo zařídit práci v jednom v autoservisu. A tam majitelem toho autoservisu jakýsi Turek taky. Z ničeho nic se zjevili dva Turci nějací, říká se, že z ambasády, to zatím není prověřeno. A co si tam tomu majiteli pověděli, no a ona dostala padáka. Jo? Takže až takhle to všecko jako probíhá. S Martině se snažíme pomoci, hledáme pro ní jiné uplatnění, ona je velmi kultivovaná žena, vzdělaná žena, zdá se, že jí možná seženeme nějakou práci editorsko-jazykově, korektorskou a takovou, což by asi sedělo, ale musí to taky uživit a hlavně musí se jí to počítat, abych tak řekl, na důchod. Což u těchto honorářových angažmá bohužel není ten případ. Takže se tím jako takto trápíme. Ten Prak není jenom jaksi na obranu Martiny Bednářové, je nás víc, kdo jsme kriminalizováni, asi to víte. Takže já jsem také velmi vděčný všem, kdo přispěli na účet, vedený tady hlavně u Petra Bureše. Prostě. Náklady naší právní obhajoby jsou ve 100 000. Jo, prostě tak je. Je to hrozné, ale je to tak. Přesto jako zatím výsledek nám rozhodně nakloněn není. Chceme tou cestou jít a na podnět, že bychom měli být podobně jako ten Vons, no ono to má jeden velký háček. Já nechci urazit nikoho z poctivých
dobře to myslících aktivistů toho Voncu tehdy. Tam byli různí lidé, takový makový, že? Ale oni měli jednu velkou výhodu. Do nich ty jisté zahraniční kruhy sypali velké prachy. Jo? Oni si mohli najímat právníky luxusní prostě a rozvířit to všechno. A ty kauzy byly ze zahraničí neustále živeny prostě jistými rozhlasovými stanicemi a jinými médii a tak dále. A dělala se z toho velká, jaksi skandalizující věc veřejná. Toto nikomu z nás rozhodně nehrozí. Jo? Já sice jsem hrdý na to, že mě třeba brání europoslanci z Řecka dva, portugalská europoslankyně šla k mikrofonu a naložila jim tam prostě, co to je za zhovadilost. Mě takhle tahat po soudech a trestat. Italští vysokoškolští profesoři protestují veřejně prostě v médiích a podobně. No a to jsou malé skřípky do mozaiky, kterou oni většina české veřejnosti nemá nejmenšího tušení. Škoda, kdyby ta česká justice byla pod takovým tlakem, prostě jako tehdy z těch ambasád, tak pochopitelně, že by asi taky se musela tomu stavět poněkud jinak. Ale zatím to tak není a když vám řeknu na rovinu, že třeba v našem případě, kdy se jedná o dějiny druhé světové války na sovětském území, víte, o co šlo, o tu Katyň, tak kdyby nám někdo začal veřejně jak si vystupal na naši podporu z dnešní Ruské federace, no tak v dnešní České republice by to byla ještě přitěžující okolnost. Prostě, jo. Takhle to prostě na rovinu jako je. To si musíme jako přiznat. Pak tam byla otázka, já jsem mluvil... Jo, no já vám řeknu příběh, pokud jste ode mě už neslyšeli, nebo od někoho jiného, dneska už se mi to podařilo dostat i do Parlamentních listů. Zvlášť skandální, jak v Básníkově kapce Rosy, je to v příběhu Jardy Ondráčka, horníka, to je táta Zdeňka Ondráčka, našeho poslance nedávno. Jarda Ondráček je člověk, který v 55. roce nastoupil do učňáku hornického, zhruba 3 roky na to začal pracovat pod zemí a do roku 90, to znamená 32 let, rubal uhlí. Byl předákem rubáňového kolektivu potom, je hrdinou socialistické práce z roku 85. Klobouk až k zemi, vydrže 32 let a tohle. On má podsuchaný trošku plíce, jezdí k moři se jako nějak vyléčit občas a tak dále. No ale on byl 9 let členem ústředního výboru komunistické strany Československa. Jako horník. On za to neměl ani korunu. A rubal přes týden a v sobotu jel jednou za 2 měsíce, nebo jak byla ta pléna, na to zasedání do Prahy. Tam dostal teda ten párek a možná ten kredit k obědu a zaplatili mu tu cestu autobusem tam a zpátky strana mu ji zaplatila. A to bylo všechno, co z toho měl. A kromě toho, že rubal to uhlí na směny, tak ještě taky členové ústředního výboru strany často objížděli roztodivná shromáždění, schůze a podobně ve svém volném čase. A oni mu za těch 9 let sebrali z důchodu 9x 300 korun, takže mu seřezali důchod do 2700 korun. O 2700 korun. Také kolem toho teď vřava, parlamentní listy to rozbejčili, nějak jsem se na tom podílel, to, což mě ještě nepochválí některé organizace, ale dobře. A víte, kdo je kádrovákem jako v těchto kauzách? Ta bizarní instituce zvaná Ústav pro studium totalitních režimů. Jo? Tato naprosto vyšinutá z jakéhokoliv demokratického prostředí instituce, tak ta chodí a určuje, kdo na koho se bude vztahovat to škrtání prostě těch důchodů. Do dneška se to týká snad asi 1500 lidí a oni jdou dál a chtějí prostě toho jako ještě mnohem víc zvládnout. Přestože je 35 let po převratu privatizačním, nebo jak ho nazvat, a lidé, kteří tehdy zastávali nějakou odpovědnější funkci, no tak jsou ve věku zpravidla 75-80+. Jo, ale těmhletěm zavilcům to jako nestačí, oni se ještě musí pomstit. Těsně nad hrobem musí být potrestáni ty lidi. Jo. Je to zvlčilost a samozřejmě, že s právem to nemá nic společného. Ti lidé, pozor, důchod to není nějaký benefit, že někdo může rozhodovat, jestli dám, nedám. Jo. To ne, důchod je závazek státu. Tehdy přeci systém důchodového zabezpečení byl naprosto státní, a nebyl to dokonce ani jaksi systém důchodového pojištění, ale byl to závazek státu.
A mest těch lidí se odváděly prostě odvody na krytí důchodových v tom průběžném systému. Na 1000% ti lidé mají nárok na důchod, který je odvozen z jejich prostě příjmů. Tečka. Všechno ostatní je podvod. Je porušení zákona prostě. Je politická interpretace něčeho, na co vůbec není prostě jako nárok. A kromě toho, já nevím, kdo z vás ví, kolik brali ministři za socialismu. Víte to někdo? Ne, já jsem byl šéfem 40-milionové mezinárodní organizace. Víte, kolik jsem měl měsíčně? To neuhádnete. 6 000. 6 000 rubího. Pak mi to zvedli na 7 někdy v roce 88 nebo co. Ministři měli 11 000. 11 000 hrubýho. Srovnejte to s těma vemenama prostě, co nám teď vládnou, jako s těma pitomcema na pohled. Nikdo z nich nerozumí rezortu, který řídí. Ani jeden. A víte, kolik berou? A vemte si rozdíl mezi jejich příjmy a benefity a tím, co berou často lidi, kteří dřou, že nevědí, večer prostě sotva cítějí ruce. Jo? Čili tvrdit, že tehdy jako měli nějaké šílené příjmy ty lidi, kteří za něco odpovídali, ani náhodou. A já bohužel musím dodat, nebo bohu díky, já nevím, jak chcete, ještě jeden velmi významný rozdíl. Čím se lišila práce tehdejšího a dnešního ministra? No mimo jiné v tom, a ministerstva, že tehdejší ministerstvo mělo jmenovité úkoly státního plánu a muselo je splnit. Ty byly měřitelné. To bylo v cifrách, procentech, tunách, já nevím, ve věcných ukazatelích. Minister za to odpovídal jako centrálně a ti prostě pod ním. Za co odpovídají ta dnešní ministerstva? Oni odpovídají za nějaký státní plán? Oni kafrají těm, co něco vytváří, do toho kafrají, kibicujou, buzerujou, otravujou, zdržujou. To je všechno, čím se zabývají. Je jich tam několikanásobně víc než tehdy, stojí několikanásobně víc peněz i v tom přepočtu a jako tvrdit, že tehdejší papaláši takzvaně, že byli nějak placeni příliš moc a že jako nebylo za co, no tak pardon prostě, tehdy se země rozvíjela, to dneska je v úpadku. Tehdy se rozvíjela. A každý ministr, byly nějaké drobné výjimky, ale přeci se vyznačoval tím, že aby se mohl stát tím ministrem, tak předtím musel projít po několika schodech odborné, řekl bych, cesty v tom rezortu. To nebylo být tak, že nějaký ňouma, který v životě, nechci tady jistou paní ministrině třeba, která možná má ráda vzduchovky nebo co, ale jo, prostě to jako Hynek vám může potvrdit, jak se povyšovalo dřív v armádě, jo. Že v armádě mohli jít nahoru pouze lidé, kteří prošli nějakou cestou prostě v tom. A tak to bylo úplně ve všem. Dneska to tak není. To je nehoráznost, ty důchody. To je absolutní nehoráznost, kterou jako si myslím, že je dobře, abychom to věděli. A tady byla, když jsem si vzal slovo, tak ještě chviličku budu zdržovat, když dovolíte. Tady byla řeč o tom, jako skudy z toho, z té brindy. Zkusím to telegraficky, mluvím už příliš dlouho. To je všecko hezký, ale to by odbory nesměly být takový, jaký jsou. No. Bez odboru se jako generální stávka dělá poměrně obtížně, to si jako přiznejme. Jo? Ten režim si to umí zařídit. Že má sebestředu prostě v čele odboru, jo. A ještě on neplatí příspěvky, on tam zvolej znovu snad. To je neuvěřitelný příběh, jo. A šéf odborového svazu Kovo, který byl jeho alternativou, tak ho navrhuje prostě. Jako to jsou prostě neuvěřitelné věci. Ale já zkusím telegraficky pár poznámek. Víte co, tady můžu souhlasit s Hynkem, že má být jiný volební zákon, procedurálně to, či ono, souhlasím. Ale tato změna se zaprvé sama o sobě neprosadí, tu může prosadit jině jiný poměr sil. A za druhé, to, že se motáme na místě, má docela závažné příčiny. První spočívá v tom, že se drtivá většina i naštvaných lidí rozčiluje nad tím, co vidí na povrchu. Přemnožili se psychopati ve funkcích, ano, je jich tam moc. A to není příčina, to je důsledek. Jo? To, že dneska není mezi i světovými státníky západními, jediná, řekl bych, analogie lidí, jako byl Churchill, De Gaulle, Roosevelt a podobně, při všech výhradách, které mám třeba k Churchillovi, ale marná slova, byla to persona, byla to osobnost. Co to je Macron, proboha, jo? Co to je Scholz? To jsou tragikomické postavy. To není náhoda, že tam sedějí takový lidi. To někdo potřebuje takhle. Proč to potřebuje? Potřebuje to proto, že
ty globální oligarchové už vědí, že nám po staru vládnout nemůžou, že to musí překopat. Říkají tomu Great Reset, velký reset. Proč to musí překopat? A tady je dobré být marxistou. A rozumět tomu, co se děje v anatomii kapitalistického systému. A co se tam děje? Kapitálu je nadvýroba kapitálu, o níž přával Marx, v míře, která nemá absolutně obdoby. A nůžky mezi masou kapitálu, který se chce zhodnocovat dál, a kupní silou všech lidí, kteří ho mohou zhodnocovat v reálné ekonomice, se rozevřeli v úhlu, který je naprosto nevídaný a nikdy tady takový nebyl. Takže krize z nadvýroby se stala permanentní chronickou záduchou a jenom oni jsou tak brusli, ale ta je tady každý den. A stále větší část kapitálu se nemůže už zhodnocovat v reálné ekonomice, že by vyráběla ponožky, sýr, talíře, pivo, ubrousky, ale zhodnocuje se takzvaně na finančních trzích a roztodivnými jinými cestami, které žádnou novou hodnotu a priori nevytvářejí, nemají jak, přeskupují to, co vytvořil někdo jiný, parazitují na tom, ještě rabují prostě státní rozpočty, ty mění ve svůj privátní kapitál, z něj mají privátní zisk a z toho padají čím dál tím větší ztráty a dluhy. Takzvaný kolektivní západ sedí na gigantické sopce dluhu. Gigantické sopce dluhu, která se takhle hýbe a je mi otázka, kdy to bouchne. A oni se z toho potřebují nějak vylhat a vybruslit z toho. A chtějí z toho vybruslit přesně opačným směrem, než existuje jediná reálná cesta. Ivan říká správně válkou, dobře, tak ale tam naštěstí se i oni bojí toho jaderného ohňostroje, tak doufám, že si nechají zajít chuť. A za druhé, je to další koncentrace ekonomické a politické moci v ještě méně prackách. Takže vám i ten Klaus Schwab v knížce, které se pisuje s tím Francouzem, v jedné napíše větu, nebudete nic vlastnit a budete šťastní. On vám to dokonce řekne, že nás chce vyvlastnit. On to řekne. A lidi na to naivně koukají někteří a říkají, je to jako ten Marx to myslel, že jako, já říkám, ne, to je přesně obráceně. To ne, že to budeme vlastnit všichni společně, ne. Oni to chtějí všechno vlastnit. A my máme být v pozici těch, kdo ve sdílené ekonomice si poprosíme, klekneme na kolena, oni zjistějí, že jestli jsme, nemáme moc velkou uhlíkovou stopu, jestli jsme si nekoupili příliš moc flašek alkoholu a nějaké jiné prohřešky a pak možná z nás nechají sdílet cosi. Tak o to tady prostě kráčí, hned to bude. A z toho plynou dva závěry, které bohužel jsou největší slabinou nejenom u nás. A pak se dostanu k té auroře a už končím. První slabina spočívá v tom, že při vší úctě ke všem, kdo se motají na alternativní scéně, žádné řešení jediného z velkých problémů České republiky z té alternativní scény zatím nevypadlo. Říkám to a pířím se sám. Nevypadlo. To je pokřikování, to je špatně, tamto je špatně, my bychom a tak dále, ale to není řešení. Ty otázky jsou jednoznačné. Kdo nás a jak vrátí do extraligy světového průmyslu, kde už jsme byli? Kdo a jak zajistí potravinovou bezpečnost? A ne, že dejte nám dotace, to je jak povrchní plácání prostě všechno. To je povrchní plácání. A druhá slabina spočívá v tom, že při vší úctě, a tady s Hinkem, přátelé a tak dále, Hinku, snad mi dáš za pravdu, že je škoda, že se nepodařilo sestavit do evropských voleb jeden velký blok, který by porazil, ne snad všecky, a který by získal 15-17%. Osobně jsem se o to zasazoval, nepodařilo se to, nechci nikoho kritizovat, prostě dobře, mlčím k tomu, budu fandit tomu, co máme, aspoň tomu, co máme, ale tohle musíme zvládnout do parlamentní voleb, teprve když tohle zvládneme. Jako rovnoprávné partnerství všech vlasteneckých, protifašistických, protiválečných, rozvojových, demokratických sil, tak potom se staneme jazyčkem na váhách na české politické scéně a pak si můžeme diktovat takovéhle věci. Do té doby o nich můžeme jenom snít. A už končím, pokud je o tu auroru, tak no, na scéně nevím. Víte, aurora může vyrazit tam, kde zaprvé to dost velká země a má a tak dále. To Rusko bylo veliké, tam by to neutáhli, jako v té Francii nebo dokonce v Belgii. A za druhé, musí existovat to, čemu se v naší teorii říká subjektivní faktor toho zvratu té revoluce. A ten subjektivní faktor, to musí být politický subjekt, který
je vysoce organizovaný a má programově jasno, co a jak a proč. A umí přesvědčit, umí zabojovat o většinu národa. Mrzí mě to, ale takový subjekt tady zatím není. To vše. Pepa položil otázky, kdo. Já vím, kdo. Dokonce ty lidi tady už sedějí, ale nebudem to říkat zatím nahlas, protože by je mohli skřípnout víc, než je skřípli doteď. A abych to trošku odlehčil, mám tady takové povídání. Pokud nejste schopný žít bez rodičů, tak jste děti. Pokud nejste schopný žít bez státu, tak jste penzisti. Pokud nejste schopný žít bez celého světa, tak jste Ukrajinci. A pokud za všechno můžete, tak jste Rusové. Já bych se chtěla zeptat pana Kratochvíla, jak je v současné době pravděpodobné, že by mohlo být rozhodnuto o mobilizaci a vyslání vojáků na Ukrajinu, jak si může vláda dovolit poslat občana proti jeho vůli, bojovat do cizí země za cizí zájmy, to se skutečně může stát? Může. Počkej. Vydrž. Už volaj. Už mě volaj do armády. Vidíte, že to jde. Jednoduchá odpověď, může. Stát je organizované násilí. Stát má, řekněme, protože sám stát si dává zákony, takže stát má tyhle ty legální nástroje na to, aby ty lidi k tomu donutil. Koukněte se na Ukrajinu. Ale já této otázce se nebudu tolik věnovat teď, tady, z jednoho jednoduchého důvodu, protože mám jenom dvě hvězdičky na epoletách a mám tady člověka, který má tu vědu velkou, takže to strčím jemu. On se splet, já mám dvě velký, jako on má dvě malý. Ale podívejte se, já jsem to říkal tak nějak asi možná nesrozumitelně už na té tribuně. Měli by si pozvat ty maminky těch 14 padlých vojáků, kteří padli, za co padli v tom Afghánistánu. 20 let tam bylo to NATO, 20 let tam budovali demokracii a ze dne na den to mají Talibán. Tak, jak to bylo dřív, tak je to tam teď. Nic se tam nezměnilo, ba naopak horšímu. A já říkám jednu věc. Řehku by měli zavřít. Řehka je státní úředník, který si nemůže dovolit vystoupit před českou veřejnost a říkat jí to, co říká. To přísluší paní ministryni, ale protože všichni víme, že je před volbami do Evropského parlamentu a ODSka si nechce pálit prsty, tak za sebe nastrčila tohohle šaška. Další věc. V roce 2004, 31.12., byla zrušena vojenská základní služba. Co bylo ještě v té době schopno, to se dorozkradlo. Takže armáda dnes, plány a všechno se uložily k ledu, nic se neděje, tak, jak to začínalo před rokem 99, když se něco bude dít, na to nás ochrání. Tůdle nudle. Když může někdo říkat čauky mělku, já můžu říkat tůdle nudle. Teď si to, teď rozumíte, všechny kasárna, které
který nepatří 7. mechanizovaný brigádě, který nepatří 4. brigádě rychlého nasazení, a nějakým těm pár drckům ty armády, všechny jsou zlikvidovaný. Když si vemete, jak říkal tady můj předřečník, když si vzpomenou a povolají ročníky 18 až 24, tak to představuje možná 150 tisíc lidí. Myslíte si, že mají představu vůbec o tom, kde je ubytujou? Myslíte si, že mají představu o tom, kde vemou pro ně výstroj? Kde pro ně vemou zbraně? No to až v konečném důsledku, když začnou říkat, že mají hlad. Jo? Čili nejsou podmínky pro to vytvořený. A jestliže někdo takhle vystupuje, tak vystupuje naprosto nezodpovědně. A za další, jak jsem mluvil o těch maminkách, že jo, já sám jsem taky příklad toho, že prostě jsem přišel tím hovadem pedofilním o syna. Jo. Nikdy už to z vás nevyjde. Nikdy. Takže měli bychom do toho zapojit i tyhle ženy, které ztratily svoje syny v naprosto nesmyslném, zbytečném konfliktu, kde už jsme 10 let neměli co dělat. Protože já jsem byl, když ještě jsem byl aktivní voják, tak bylo jednoznačně dáno, že až se vycvičí 250 tisícová armáda a policie, ustavějí si základní prvky toho řízení, že jo, obecní a tak dále, tak tím naše mise tam skončila. My jsme tam byli ještě o 10 let díl. Proč? Znova tady teďka říkám, já jsem to tak nějak asi zašmodrchal, ale vyhlásit částečnou mobilizaci může prezident nebo parlament a prostě všichni se budou muset podvolit odvodnímu řízení. Tam samozřejmě záleží na zdravotním stavu a jak to bývalo, modré knížky a kdesi cosi. Takže všichni, pokud prezident nebo parlament vyhlásí nástup ročníků věkové kategorie 18 až 24, tak všichni musí poslechnout. V opačném případě je za to kriminál. Bohužel, tak to je. Ale já doufám, že toto nikoho nenapadne, protože si neumím představit, co by se tady dělo. Já jsem byl vychovávaný a byl jsem v jiném prostředí, než je dneska. Ale já si to neumím představit, co by se dělo. Ještě navíc, když se na to podíváme, kam ty lidi budou nastupovat. Místa nástupu. Jestli, já nevím, Středočeský kraj bude nastupovat do Prahy na krajské vojenské velitelství Středočeského kraje. Jo. Co tam s těma tisícema lidí budou dělat? Víte, co to je za špeloňky tam? Tam to bude chodit na záchod. No, kromě jiného, že jo. Tak aspoň to i tojkáři vydělají, no. Ne, já si z toho dělám blázni, ale ono to není. To skutečně, když něco takového slyšíte, tak vás tadyhle dloube. A říkáte si, to snad ani není možný, aby něco takového chodilo po světě. Nesmíme to dopustit. A já věřím, že se to prostě povede. Ale v momentě, kdy si vzpomenou a vyhlásí částečnou mobilizaci, tak bohužel. Můžu, Jinku, otázku k tobě nahlas. No? Znáš kteroukoliv z těch maminek, kdyby se hodili velmi do sestavy žen proti válce? Kterákoliv z nich? No, víte co, my jsme se jakž tak něco takového pokusili,
ale ty ženy jsou tak z toho zničený, že prostě, jako nezlobte se, ale já, to je jako kdyby se vám někdo, když se vám udělá, nebo se říznete, že byste se v tom dloubali pořád, jo? Ta rána se nikdy nezacelí. Takže, no prosím. Bohužel, asi pravděpodobně postavěj koncentrační tábor. Jako nemůžete, hele, nemůže, ten člověk nemůže neposlechnout, on se musí dostavit k tomu odhodnímu řízení. Tam bude posouzen jeho zdravotní stav a bude řečeno, ano, je schopen, není schopen. Jo? Ale k tomu odvodnímu řízení, pokud ta částečná mobilizace bude, tak se musí, je povinnost dostavit ze zákona. To prostě předtím není uhnutí. Prosím. A kdyby 200 tisíc lidí odmítlo a postavili se proti zákonu, co jsme udělali? Kdyby 200 tisíc lidí odmítlo a postavilo se proti zákonu, se nikdy nepostaví. Z jednoho jednoduchého důvodu, protože to už je spoura. A k tomu nikdy nedojde, protože spouru musí někdo organizovat. A na to musíte mít peníze a musíte mít vytvořenou strukturu. Protože vždycky se postaví jenom někdo, kdo teď, ten daný okamžik, se ho to týká. A co se týká toho, že pokud by k něčemu takovému došlo, že by lidé začali odpírat a já nevím, tyhle ty věci se dělat, na našem území jsou uprchlické tábory. Je to pod gescí ministerstva vnitra. Půlka těch uprchlických táborů, co já vím, ale jsou to údaje staršího data, je zakonzervována. Není nic jednoduššího, než tyhle ty objekty obehnaté ostatním drátem aktivovat a tyhle ty lidi, kteří se takzvaně bouřejí, tam nahnat. A pak budete brát jednoho po druhým, pustíte na podmínku vrahy a tyhle ty kluky zavřete místo toho. Všechny tyhle ty scénáře už jsou teoreticky dávno propracovaný, takže jako fajn, jako argument, když to člověka namíchne, že s tím vystoupí, je to hezký, ale je to nereálný. Je to nereálný. Jo? To není pravda. Na to zapomeňte. Ne, na to zapomeňte. Ženy můžou být povolány do armády rovněž. Jo, pardon. Víte, co já už taky blbě slyším. Promiňte, omlouvám se. Já jsem to taky blbě slyšel. Prosím vás, je tady další dotaz. Přijdeme na další dotaz. To co, jak? Já jenom krátce, když pan Kratochvíl mluvil o tom, že má ty dvě hvězdy v rámečku zlatým, tak jsem se chtěl zeptat pana generála, jestli by mu tu jednu hvězdu navíc, jestli by ho nepovýšil. Já myslím, že by si to zasloužil. Ale já vám něco řeknu, kdyby to bylo po mým, tak když jsme se dostali od té strašlivé záležitosti té mobilizace do toho, že jsme to trochu zlehčili. Kdyby bylo po mým, tak mu jich dám klidně 6. Ale bohužel, jo, z každé strany jednu, jo. takže jako prostě já sám jsem taky, protože jsem končil jako vlastně velitel celé armády, jsem měl pod sebou pozemní vojsko i letectvo a byl jsem potrestán za svoji nevymáchanou hubu tím, že mě nedali třetí hvězdu, ať jsem na něj měl nárok. Takže, ale já bych mu ji klidně dal. Nemám s tím problém.
komisi pro restituci dostaneme. Takže já to vidím takhle. Z pana generála uděláme prezidenta. A pak já se postavím před ty dveře. Už jsme si jednoho tam dosadili, tak pozor, já bych s těma generálama opatrně. Já bych jenom krátké podotknutí, když už teda, dočetla jsem se na Facebooku, když už někoho proti jeho vůli povolávají do armády, do bojů, tak by mu měli nechat vybrat, za kterou stranu chce bojovat. Vzhledem k tomu, že padla otázka, podle jakého zákona, tak prosím vás, není problém si na internetu nabrknout branný zákon od 18 do 65, bez rozdílu pohlaví, můžete být povoláni k výkonu vojenské služby. Jsou tam určitý komplikace. To nebudu rozvíjet, ale je tam ještě jedna hláška, že v případě, že bude vyhlášen válečný stav, a ono by se to dalo svým způsobem použít i v nouzovém stavu. Takže se zabírají objekty, hotely a tak dále. Takže oni tyhle věci mají promyšlené. Nepodceňujte je. To znamená, že my můžeme udělat jediný, nikdy nepřipustit to, aby jsme se do války dostali. To je jediná možnost. Nehledě k tomu, že máme ještě druhý problém, že ne všichni, a my to máme vyzkoušení z demonstrací, když tam některý mladý chlapec vyskakuje, že jako okamžitě stáhne trošičku křídílka, když mu řeknete, tak dobře, já ti přinesu povolávací rozkaz a uvidím, jak se budeš tvářit, tak začne být normálnější. Ale přesto máme skupinu lidí, který do té války by šla. Já bych měl k vám dotaz. Ivan to u Petra nakousnul a utekla zase nějaká doba, mluvil o tom už leccdo. Bych se chtěl zeptat, jaký osud čeká ten kříž v těch Drážďanech? A jakýho, já to považuji za vlastní zradu. Vyvést takovouhle cenost, která nelze ani vyčíst v korunách. A kdo ji tam vyvést? To Pávek? A nebo to byl kardinál Duka? Pávek ji vezl, kardinál Duka není primasem. On už nemá klíč. Kdo chce odpovědět teda? Já si myslím, že kardinál Duka je emeritním kardinálem, on není primasem pražským, tudíž nemá klíč. Pane generále, to je pravda sice, ale Vašek Hrabák, proud národní hrdosti, mluvil o tom, že to byl právě kardinál Duka, který ho tam odvezl. Není to uvěřený. Ale někdo mu to musel vyndat z těch hrnutí. Nikdo. A je tam 7 klíčů přece. No. Takže tuhle těch 7 lidí, podle mě, spáchalo trestný čin vlastní zrady. Protože ten trestný čin neexistuje. Bohužel na to, že se to nějak z našeho právního řádu ztratilo. No. Neměli by jsme teda prohlásit, že to je naše území, že tam ty náš jestli mi Josef dá za pravdu, ono to kdysi naše území bylo, že jo? Za Karla IV. Tak hlašme se o svá práva. Zaberme 3/4 Evropy. Že jo? Já taky. Já to vystřihnu a udělám z toho extra video pro Bisku. Takže prosím vás, beseda trvá hodinu a půl a já navrhuji, aby jsme dali poslední dotaz našim hostům. A tím bychom skončili. Kdo bude tím odvážným? Demokracie. Dobrý podvečer.
Mé jméno je Josef Tauchen. Jsem... Dobrý večer, mé jméno je Josef Tauchen. Jsem ex starosta města Rabí. Chci se vás zeptat na jednu otázku. Jak z této situace ven? Já jsem navrhl generální stávku, protože naše fronta je strašně roztříštěná. A mám obavy, aby jsme tyto tři volby vůbec ustáli. Vážím si vás všech, co jste tady. Víte proč? Protože jste ve svém vystoupení nikdy neřekli selským rozumem. A víte proč? Protože sedláci prohráli u Chlumce. Tak a ještě bych vám chtěl říct něco. Jistě víte, že hrad Rabí, národní kulturní památka, a víte, co tam chtějí udělat? Chtějí udělat druhou fotovoltaiku. A to fotovoltaiku na 2,5 hektarech 5466 panelů. Místo, aby chránili naši českou zem, tak takhle to je. A až pojedete přes Rábí, tak na hradě byla státní vlajka. A víte, co bylo na městském úřadě v Rabí? Tibetská vlajka. Takhle mi to kolegové vedeme. Prosím vás, chci vás zeptat, abyste nám ještě odpověděli, jak chcete. My se přesvědčujeme, my přesvědčení. Ale jak získáme svý děti, sousedy, když nás bylo 1 500 000, včetně kandidátů. A pokud, já nejsem pesimista, já jsem optimista, a pokud tohle nevyhrajeme, tyhle tři, nevím, přeju vám pevné zdraví a všem, aby jsme se na 1. máje a u voleb vítězně zvedli náš prapor Komunistické strany Čech a Moravy. Děkuji vám. Ještě vzhledem k tomu, že tady máme jedno Chcimíra až Zízerek, tak jestli dovolíte, tak bych mu předal ještě mikrofon k závěrečnému dotazu. Dobrý večer, jsem moc rád, že jste se takhle sešli v hojném počtu. Nejsem moc velký řečník, ale spíš konám. Takže jsme si udělali výlet 200 kilometrů, aby jsme vás všechny pozdravili. A samozřejmě moc si vážím těch přísedících. Jirka mě do toho naverboval, tak jsme si udělali skoro 500-kilometrový výlet. Jsem moc rád, že jsem vás poznal. Samozřejmě budeme pomáhat, co půjde. Když dokážeme z 200 kilometrů, tak dokážeme třeba i udělat pořádek na 200 kilometrech. Uvidíme. Jo. Děkuju panu Skálovi, generálovi, podplukovníkovi, jo. Já jsem teda plukovník, ale falešný, jo. Já mám muzeum socialistických vozů a byl jsem majorem a jelikož mi někdy lidi říkali dobrý den, pane majore, anebo buď majore a někdy taky magore, tak jsem se chtěl povýšit na plukovníka, ale to je všechno falešný, jo. Tak jo, a jinak máme muzeum v Železném Brodě na Liberecku, jak vás tam všechny zvu, na staré socialistické auta. Děkuju moc a děkuju tady představitelům a děkuju za všechno. Takže já bych se přidal také svým poděkováním našim hostům, vám všem, kteří jste vážili cestu sem na dnešní setkání a za vytvoření báječné atmosféry. A v neposlední řadě chtěl bych vás pozvat na další setkání se zajímavým hostem, které se uskuteční 17. dubna a hostem bude Lenka Tarabová. Děkujeme Birku Kaviovi, který má tohle všechno na svědomí. A jedna taková kačířská myšlenka nakonec. Jestli dovolíme 200 lidem, aby zlikvidovali národ, anebo národ zlikviduje těch 200. No.
helikopter.